Pánové, vítejte u Zpátky mimo téma, náš klasický podcast, který je tu vždy v 18.00 v pátek, absolutně přesně. A pokud vidíte jakýkoliv jiný čas, tak to jenom znamená, že máte špatně nařízené hodinky. A dneska tady mám nejenom Patrika, ale speciálního hosta, ten právě Patrik dokáže perfektně představit. Takže prosím, Patriku, jdi na to. Ano, super, dobrý večer ve spolek. My moc děkujeme, že naše pozvání přijal religionista, docent David Václavík, který působí na Masarykově univerzitě v Brně a pak působí v řadě různých institucí, které, asi jsem četl různé životopisy, které různě končily a začínaly. A nechal bych ho dopředstavit se sám, aby nám řekl zhruba, co vlastně dělá. To je těch institucí zase není tolik. Vedle Masarykovy univerzity ještě působím na univerzitě v Liberci, protože jsem liberečák. A kromě toho se nějak pohybuju v profesních organizacích. Jako religionista se zabývám náboženstvím a mým primárním, řekněme, předmětem zájmu je soudobá religiozita, soudobé náboženství. Tam se vlastně věnuji třem takovým oblastem. Jednak to jsou nová náboženská hnutí, a jednak jsou to vlastně takové ty specifické formy soudobé religiozity, jako je třeba náboženský fundamentalismus. A pak možná něco, co by asi většina lidí mezi soudobé projevy spojené s religiozitou úplně nespojovala, a to je soudobý ateismus nebo fenomén takzvaného soudobého bezvěrství. To jsou takové ty tři oblasti, ve kterých se pohybuje. Takže první sadře, úplně ta nejdůležitější otázka je, jaký je rozdíl mezi teologií a religionistikou? A mezi teologií a religionistikou je poměrně velký rozdíl, jakkoliv je tam celá řada styčních bodů, ale asi ten nejzásadnější rozdíl spočívá v tom, že religionistika jako klasická novověká empirická věda si může klást jenom takové otázky, na které je vlastně možné nalézt nějakou ověřitelnou odpověď, což mimo jiné znamená to, že religionista vám nikdy nedá odpověď na otázku typu, jestli existuje Bůh nebo neexistuje. Prostě to je otázka, která z hlediska vědy je nevyřešitelná. Stejně tak vám religionista nikdy nemůže zodpovědět na otázku o tom, které náboženství je lepší, protože v tom už je nějaké hodnocení a to taky není vědecká otázka. Celkem pochopitelně si asi můžete zeptat, co pak teda ta religionistika dělá, když ji nezajímá, jestli existuje Bůh nebo neexistuje. Ale ona toho může dělat spoustu, protože mě jako religionistu, a teď se možná omlouvám za ten trošku příklý příměr, je v zásadě jedno, jestli věříte v Ježíše Krista, v Aláha nebo Mickey Mouse. To, co je pro mě důležité, je to, že ta vaše víra má nějaké dopady. To znamená, jestliže existuje nějaká skupina lidí, která opravdu je reálně přesvědčena ku příkladu o tom, že svět stvořil Mickey Mouse nebo neviditelný růžový jednorožec, a na základě toho se začne nějakým způsobem chovat, to znamená, vytvoří si kolem toho nějaký systém jednání, nějaký systém chování, systém hodnot a podobně, tak pro mě jako pro religionistu je to vlastně předmět, který mohu zkoumat. Mohu se jim zabývat a je pro mě stejně relevantní jako víra křesťanů, kterých je 1,5 miliardy nebo 2 miliardy. Jo, to je jeden z těch podstatných, asi nejpodstatnějších rozdílů. Kdybych to chtěl říct velmi učenecky, tak zatímco teologie primárně nahlíží na náboženství z hlediska metafyziky, to znamená, ona si opravdu klade ty otázky typu, existuje Bůh, jaký ten Bůh je, jak ten Bůh vypadá a podobně, a vnímá to jako klíčové otázky, protože snaží se poznat to božské, tak já jako religionista se pohybuju na úrovni spíše, řekněme, kulturně antropologické nebo sociální. Mě tedy náboženství zajímá primárně jako nějaký fenomén, který má projevy ve společnosti, projevy v kultuře, projevy v politice, ale jako vědec nemůžu zkoumat to metafyzické zatím, tedy jinými slovy řečeno, pro mě irrelevantní, nedůležité, jestli Bůh existuje nebo neexistuje, pro mě jsou důležité ty projevy nějaké víry v Boha a ty já zkoumám. Co vás motivovalo k tomu vybrat si zrovna religionistiku ke studiu? A chcete pravdu nebo něco, co by bylo asi jako... Čistou, jo, chcete pravdu. Já jsem šel studovat religionistiku, aniž bych věděl, co to je. Pořádně, protože jsem nastoupil na religionistiku v roce 1993, což bylo rok poté, co se vlastně religionistika začala po dlouhých 40 nebo více než 40 letech znovu vyučovat na českých univerzitách. Ona se tady vyučovala za první republiky, v Praze byla zřízena katedra komparativní religionistiky, ale po druhé světové válce, respektive v roce 1948, byla jako mnohé vědy zařazena do té kategorie buržoázní pavěda, byla zrušena. Ta katedra religionistiky byla vlastně sloučena, tuším, s katedrou etnografie a jediný povolený přístup
tomu, jak vlastně vysvětlovat náboženství, byl ten státem podporovaný takzvaný vědecký ateismus. A když se po roce 89 ta situace změnila, znovu vlastně došlo k etablování religionistiky, tak já jsem si vybral, protože jsem jí měl jako v zásadě dvojobor k filozofii, kterou jsem chtěl primárně studovat a přišlo mi to jako docela dobrý zabývat se nějakým náboženstvím, byť jsem skutečně netušil, co to bude znamenat všechno. A když jsem přišel na tu školu, tak jednak mě tam, řekněme, zaujal kolektiv vlastně mladých, naprosto nadšených učitelů, kteří se snažili jako etablovat nebo znovu etablovat obor. A jednak my jsme měli docela štěstí, protože jako nám hodně pomohli starší kolegové, zkušenější kolegové ze západu. Takže oni nám vozili literaturu, vozili velmi zajímavé přednášející a během jednoho roku se ze mě jako ze zaníceného filozofa stal religionista a pak to ještě musím říct, že mě to trošku připomínaly mé dětské sny, protože já jsem chtěl být samozřejmě Indiana Jones a to mně přišlo, že vlastně jako s tou religionistikou můžu být víc než s filozofií. Dobře, a teďka tu lživou odpověď. No, protože samozřejmě jsem chtěl pochopit, jak funguje společnost a tudíž jsem zjistil, že jako to náboženství je ten klíč k pochopení společnosti. To je ta jediná správná odpověď. Dobře. To znamená, že vy jste v těch 90. letech vzali různé sociální vědy existující, takhle jste je v podstatě hodili na náboženství. A zkoumali jste, která z nich bude fungovat nejlíp, respektive z těch přístupů. Jo? No, protože tady i v chatu jsme měli otázku, přesně, která se nabízí perfektně. Když se to 40 let nemělo učit a byli to mladí teda vyučující, jak to mohli učit, protože evidentně to sami nemohli teda pořádně vědět. Takže to byl člověk, co přečetl o jednu knížku navíc. Ne. Jednak my jsme tady sice jakoby začínali znovu po roce 89, ale ta disciplína se velmi bouřlivě a velmi systematicky rozvíjela jinde. Zejména na západ od nás. To znamená, ta metodologie, jak k tomu náboženství přistupovat, byla k dispozici a samozřejmě po roce 89 se k nám začaly dostávat materiály, ze kterých bylo možné čerpat. To za prvé. Za druhé ti, řekněme, čtyři hrdinové, kteří plně zakládali tu katedru, tak to byli, dva byli historici, jeden byl filozof a jeden byl sociolog. Ještě pak tam byla bylo pár dalších lidí, kteří se kolem toho točili, ale všichni už nějak předtím se vlastně tím náboženstvím zabývali. Jo, to znamená, to nebylo tak, jako že oni by si řekli, co bychom dělali po roce 89, ale oni vlastně z perspektivy těch svých disciplín, třeba ty dva historici, to byli historici, kteří měli vystudovanou vlastně jakoby klasickou archeologii a historii a zabývali se těmi starými kulturami. To znamená, oni vlastně studovali to náboženství nějak, ale z té perspektivy té své disciplíny, to znamená archeologie, historie. A to, k čemu vlastně docházelo poté, že oni se dál seznamovali s nějakými dalšími přístupy a tak to postupně vlastně do jisté míry vznikalo možná trošku na koleni, ale o to vlastně zajímavějším a řekl bych svým způsobem velmi inspirativní cestou, protože vlastně my jsme nebyli nějak moc tady omezeni takovými těmi zajetými paradigmaty a mohlo se tady dělat jako celá řada, skoro bych až řekl, anarchistických a punkářských věcí. Mm-hmm. Okay, ale... Já jsem se vlastně chtěl ještě vrátit ještě k tomu, jako tomu základu té regily. Prostě tomu základu tohoto oboru. Tady jako logopedie dokázala hodně, ale nějak jako nezvládla v pár nějakých slov teda. Ale mě šlo zase v chatu, dokonce padl tady hnedka, co mě napadlo, tak bylo špagetový monstrum, který jako se nabízí tím způsobem, že pokud teda jako ten ateismus, jako ten způsob jako pohledu na víru takovýhle, jako se dá tam brát a ty špagetový monstrum, který je vyloženě jenom jako vznikl v podstatě jako určitá satira, anebo zároveň způsob, jak vlastně, řekl to, ochcávat za určitý jako náboženský výjimky, tak jako, jak se tady tohleto teda jako, dá se to furt brát do toho, nebo to je kompletně jako ignorovaný, nebo? A ne, ignorovaný to není, ono to, jednak u toho, u té v filozofkách církve letajícího špagetového monstra, zatím vlastně stojí částečně skupina recesistů, ale částečně vlastně skupina vědců ve Spojených státech, kteří velmi nelibě nesli, řekněme, hodně ostré pronikání některých náboženských koncepcí do amerického veřejného prostoru, včetně akademie. Jo? Znamená, ono je to vlastně nějaká forma kritiky nebo boje, který se v tom kontextu dneska už nejenom Ameriky, ale celého světa označuje jako kulturní války.
Jo, takže tady z toho hlediska já klidně můžu zkoumat ten fenomén právě jako nějakou reakci na jisté, řekněme, projevy radikálního křesťanství nebo radikálního fundamentalismu. Jo, a je to pro mě jako naprosto relevantní součást toho, co můžu dělat, proč to můžu dělat. Může se jakoby teoreticky, ale opravdu jako, prosím, ve velkých kapitálkách teoreticky stát, že nakonec vznikne nebo jako ustanoví se nějaká skupina lidí, která řekne, a tak proč by vlastně nemohlo být létající špaketové monstrum jako někdo, kdo je na začátku, a začne to brát vážně a začne s tím nějak vážně pracovat, a pak už to zase pro mě bude trošku jiný fenomén, který budu zkoumat, a budu zkoumat pak už jako opravdu jako nějaký projev náboženství, jakkoliv mně může přijít absurdní. Ale já tady v té souvislosti studentům často říkám, no to, co nám dneska přijde jako strašně absurdní záležitost, to byla věc, která třeba před 2000 lety nebo před 2000 lety stejně absurdní přišly některé představy křesťanství průměrnému Římanovi nebo Řekovi, protože skutečně to byly myšlenky, které byly úplně z jiného světa, častokrát těžko vlastně kulturně přenositelné. Takže když čtete polemiky antických autorů s křesťanstvím, no tak oni na něj často jako skutečně opravdu nahlíží jako na naprosto absurdní vlastně soubor pověr, kterým jako nemůže nikdo zdravý rozumět a věřit v ně. Bylo by tedy možné vyslovit tezi, že staří Řekové a Římané, třeba klidně i konkrétní, považovali víru v Ježíše, respektive jako v Ježíše Krista, ne jako v Nazareckýho, uvažoval nad tím stejným způsobem, jako my uvažujeme nad špagetovým monstrem? No, asi bych to takhle jako radikálně neřekl, ale to, že to jako vnímali do jisté míry a tu představu absurdní, o tom docela dobře svědčí samotné křesťanské texty, a jeden z nich jsou Skutky apoštolů, které vlastně popisují byť v nějaké upravené podobě, už řekněme nějaké kanonizované, popisují to, jak se to křesťanství šířilo těch prvních, řekněme, letech anebo prvních 2-3 desetiletích. A je tam krásná pasáž, kdy apoštol Pavel přichází do Říma. On byl teda do Říma, do Aten. On byl poměrně jako dobře vzdělán, uměl z řecky z největší pravděpodobností, měl nějaké povědomí o, řekněme, jakých těch intelektuálních trendech v tehdejší společnosti, a přišel vlastně na místo, které v těch Aténách bylo takovým Hyde Parkem. Jo, tam se prostě scházeli lidé a poslouchali různé filozofie, ale třeba také různé představitele náboženství. Tomu místo se říkalo Areopág. A ten svatý Pavel tam prostě přichází a teď začne těm Řekům vlastně velmi promyšleným způsobem jako to na křesťanství nabízet. Jo? A já to teďka budu parafrázovat. A říká, no já když jsem teda přišel do těch Aten, a tak jsem se po těch Aténách pohyboval, tak jsem tam narazil na oltář neznámému bohu. To ti Řekové tak měli jako pro jistotu prostě, kdyby náhodou se nějaký bůh objevil, tak aby se na ně nezlobil, protože oni by řekli, my jsme tě uctívali, ale nevěděli jsme, jak se jmenuješ, tak jsme tě uctívali jako neznámého boha. Jo, a ten Pavel prostě říká, tak já jsem tady na ten oltář narazil a já vám vlastně toho takového neznámého boha tady teďka chci představit. No a to ti Řekové jako kejvaj hlavou a říkají, vlastně proč ne, proč by se nemohl objevit nějaký bůh. Zároveň ten Pavel říká, je to bůh, který vlastně je váš spasitel, to oni taky znají, dokonce i když jim říká, že ten bůh zemřel a třetího dne vstal z mrtvých, aby je vykoupil, tak to taky znají. Jo? Taky je to vlastně celá řada bohů, které oni znali, Dionysos, Adonis a podobně, mají vlastně tenhle ten charakter. Ale v momentě, kdy ten apoštol Pavel řekne, a tím bohem byl vlastně tesař z Galileje, což jako z pohledu toho průměrného Řeka je jako v okraj světa, to je asi jak kdybyste, a teď se omlouvám okřídleně, prohlásili, že hlásáte Mesiáše, který se narodil v Bruntále, tak je to jako něco podobného. Tak ten apoštol Pavel říká, tak já vám teda říkám, ten Mesiáš, ten spasitel váš, je ten tesař z Galileje, stalo se to vlastně relativně nedávno, tak to už ty Řekové vůbec jako divně koukali, oni věděli, že ti bohové umírali, ale to se stalo dávno, dávno, ale určitě ne před 5-10 lety. A vrchol toho celého je, když ten apoštol Pavel říká, no a já jsem u toho nebyl, ale věřím tomu, že to tak bylo. Jo, a to je ten důkaz, ta moje víra, že to tak je. A v ten moment ty Řekové prostě jdou pryč a vůbec ho neposlouchají, protože ho považují za totálního šílence. Jo, protože pro ně je to nesrozumitelné, že by někdo mohl opírat to své přesvědčení o pro Řeka vlastně něco tak neuchopitelného, problematického, jako je víra. My tady tohleto kolikrát jako řešíme ohledně různých konspiračních teoriích a tak, že vždycky někdo obrátí 3 stránky najednou,
Jakože vlastně člověk řekne, jo, to dává smysl, ano, politici lžou, jasně, no, ano, korporacím jde o peníze a tak dále, a proto jsou všichni ještěři. A je to takový jako, OK, dobře, tady někdo jako přeskočil hodně moc kroků, takže oni to měli vlastně podobně, no, takže jako, jo, to dává smysl, ale jako, pak přicházely skoky, jasně. Ano, jo, jako tohle je věc, která asi je univerzální, jo, ale zároveň můžete taky vidět, že třeba věci, které, nevím, ve druhém století nebo ještě třeba v polovině třetího století našeho letopočtu byly pro ty Římany a Řeky jako naprosto nepochopitelné. Oni na ty křesťany nahlížejí jako vlastně na fanatiky, jo, který jsou jako šílený, protože nechávají se házet do cirku, jakkoliv to asi bylo trošku jinak, než se pak v těch pozdějších legendách popisuje. Jo, jako v zásadě z jejich pohledu zbytečně umírají pro jako naprosto marginální věci, tak ale o pár desítek let najednou to, co tady bylo považované za jako iracionální jednání fanatismus, tak najednou je ale v očích těch Řeků a Římanů vnímaný jako velmi pozitivní hodnota. Jo? Už to nejsou šílenci, už to nejsou blázni, ale už to jsou lidi, kteří jsou ochotní umřít za pravdu a to je přece jako něco skvělého. Že? Jo? Už je to vlastně někdo, kdo je ten vzor. Z tohohle hlediska předpokládám, že se právě člověk se asi jako zabýváte i tím přechodem třeba těchto jako těch náboženství, jako jaký sociální jako aspekty mohly vést k tomuhle tomu přerodu, což si myslím, že bude krásně jako pak fungovat pro to naše hlavní takový téma, do kterého chceme rejpat. Ale že mě to pak připadá, jestli to, co třeba jako Nietzsche říkal o té otrocké mentalitě, jako jestli je to něco, co si Nietzsche vymýšlel jako totálně, nebo se jak myslíte, že tam je nějaký základ tohleto? Nietzsche tady kritizuje úplně jiný věci. Jo. Nietzsche křesťanství vytýká primárně jednu věc, ale on to stejně tak vytýká třeba klasický řecký filozofii, počínaje Sokratem, a to je to, že jakoby ty podstatné věci, včetně teda zodpovědnosti a podobně, posouvá někam mimo tenhle ten svět. Jo, to je pro něj ten problém, že vlastně že my jako vlastně budeme potrestaný nebo zároveň jako odměnění to podstatně někde mimo tenhle ten svět. A to, co Nietzsche chce, a to je vlastně jako v tom jeho pojetí ten nadčlověk, je, že žádný jiný svět není. Je tady ten svět a my za něj musíme převzít plnou zodpovědnost. Já jsem spíš myslel, jestli můžu, já jsem myslel tu jako otrocká mentalita versus toho mentalita toho nadčlověka, že tam se vlastně opíral do toho, že vlastně ty věci se staly populární, pokud jsem to chápu aspoň trochu správně, kvůli tomu, že tam to v podstatě říkalo, že když je člověk absolutní chudák a když je na tom nejnižším stupni společnosti, tak je vlastně nejvíc jako ctnostnej. Takže... No, já si nejsem úplně jistý, jestli ten Nietzsche to vnímá takhle, spíš mám pocit, že ta otrocká mentalita spočívá v tom, že my vlastně jako otroci nemáme tu svobodu, že tu svobodu přenášíme na někoho jiného. Aha. Jo, to není jenom jako otrocká mentalita v tom, řekněme, sociálním slova smyslu otrok jako ten, kdo je nejnižší na tom sociálním žebříčku, ale otrok jako někdo, kdo vlastně nedisponuje vlastní svobodou. Jo, kdežto to, co on chce, je, aby ten člověk byl svobodný, ale to mimo jiné pro toho Nietzscheho znamená obrovský závazek, protože vy pak musíte za všechny svý činy přebírat odpovědnost. A tu nemáte, jo? Tu v té vlastně otrocké mentalitě vy předáváte někam jinam, spojujete jenom s osudem, jo? Nebo s dědičným hříchem, nebo jako takovýhle nějaký věci, a to je něco, co ten Nietzsche prostě jo. Nechce. Já jsem to myslel, že právě i ten aspekt toho, že v podstatě cokoliv, jakože i to, co kázal Ježíš, jakože ty cnostní jsou vždycky u těch jako nízkých sociálních skupin a ty vyšší sociální skupiny jsou naopak ty špatný, jako automaticky to. Takže že to mohla ta popularita tam narůst právě tady tímhletím jako... Asi je to komplikovanější, protože, ale vím, kam asi jako míříte, ono se velmi dlouho to křesťanství prezentovalo, jakože to je primárně vlastně náboženství těch utlačovaných, jestli jdete tímhletím směrem. Jo, to jsem myslel, no. Ale jako my dneska víme, že takhle nejednoduchý to nebylo, jenom mimo jiné, jenom jako čistě logická záležitost. Křesťané se někde museli scházet. Jo, po velkou část vlastně těch prvních třech staletích oni se pohybovali v ilegalitě nebo v nějaký šedý zóně. Takže se scházeli kde? Scházeli se někde v nějakých soukromých domech. To znamená, asi se musí scházet u někoho, kdo je křesťan a má zároveň jako velký prostor pro to, aby se tam ty ostatní mohli scházet.
To znamená, minimálně část těch křesťanů museli být movití lidi, protože vlastnili domy, asi poměrně relativně velký, kde se mohla to komunita setkávat. My máme docela jako dost důkazů o tom, že křesťané od začátku rozvíjeli poměrně intenzivní, dneska bychom řekli charitativní činnost a byli schopni vlastně od těch svých podporovatelů získávat relativně velké prostředky na pomoc těm chudým. Jo? To, jinými slovy řečeno, on to byl mix a zdá se, že vlastně jako spíš těmi, řekněme, typickými křesťany tady v té době byli představitelé střední třídy, než představitelé někde nějakých těch utlačovaných, to znamená nějací, já nevím, otroci nebo opravdu nějaký takový ten proletariát. Ty tam byly bezesporu taky. Jo? To, co asi víme, že minimálně na začátku tam bylo velmi málo těch lidí, kteří byli součástí elit. Ať už to byly elity politické nebo elity intelektuální, těch tam bylo relativně málo. Ale jinak to rozhodně nebylo tak, že by křesťanství bylo až do té doby, kdy bylo, řekněme, legalizováno, že by to byla záležitost prostě marginalizovaných skupin. To určitě ne. Já jsem začal úvodně zeptat, jestli pozorujete, nebo jestli lze vypozorovat z dnešního, řekněme toho vědeckého religionistického pohledu, nějaký rysy toho, že lidé se nechávají, řekněme, uchvátit, ať už náboženstvím, protože to, co jste popsal, jako dané křesťanství, že je to něčím, jim to imponuje, následně oni se setkávají, rozšiřují to dále a až to dostane ten, tady v tom případě globální charakter, jestli to má tady to stejně náboženství, to institucionalizované náboženství a kulty a sekty. Ale asi bychom se nejdřív měli rozdělit, protože to je taková, mám pocit, věčná debata, když se lidé nedívají na definice. Jak byste zásadně popsal rozdíl mezi náboženstvím, kultem a sektou? No, mezi náboženstvím, sektou a kultem není žádný rozdíl. Sekta, kult, pokud budeme pracovat s těmi pojmy, jsou příklady vlastně nějakých náboženských skupin. Takže vytvářet dichotomii náboženství, sekta, nedává smysl. To je v zásadě novinářská a teologická zkratka, která vám říká, náboženství to je OK, to je pozitivní, jo, jakkoliv k tomu můžu mít nějaký výhrady, a sekta je fuj. Jo, sekta je vlastně něco, co je deviantního, něco, co prostě jako je špatný. Já jsem jako studoval v 90. a ten fenomén nových náboženských hnutí byl velmi rozšířen, ale on skvěle rezonoval vlastně také v tehdejší popkultuře. A když se třeba podíváte na úplně takovou banální věc, která se tady objevovala, to byly jako ty různé vlastně detektivní série, já nevím, Cobra 11 a podobně, tak ve všech těch sériích vždycky byl jeden díl, kde byla nějaká sekta. Jo? A zpravidla to vypadalo tak, že to byla parta nějakých opravdu fríků, který bydleli v nějakým izolovaném místě, pokud možno uprostřed hlubokého lesa, na nějakém pozemku, který byl oplocený, chodili divně oblečený, divně se chovali, divně mluvili a celý to šéfoval nějaký jako úplně strašný týpek, který v zásadě jako chtěl ty lidi obrat, nějakým způsobem je zneužít nebo jiným způsobem vlastně využít ty lidi. Takový Dignidas, jo? Prosím? Takový Dignidas. Něco podobného. Je to prostě jako takový standard. Jo? A najdete to skutečně od Simpsonů až po německý detektivní seriály. Jo, v těch 90. to bylo velký téma. Ale když se jako nad tím zamyslíte, a budu se na to dívat z pozice nikoli v té popkultury, kam se to jako dostalo, ale budu se zabývat tím, jak to funguje, no tak pro mě zaprvé opravdu i tyhle ty skupiny jsou náboženství. Jo? Takže když budu používat ten pojem sekta v tomhle kontextu, tak je to spíš označení nějakého typu náboženské skupiny. Rozhodně to není protiklad náboženství. To za prvé. Za druhé, ty pojmy se už dneska vlastně v sociologii a v religionistice příliš nepoužívají. A to právě proto, že oni jsou zatíženy balastem vlastně jakýchsi hodnotících soudů. Jo? Komukoli dneska řeknu, tohle náboženství je sekta, tak je to label, který říká, to je fuj, to je deviantní náboženská skupina. Jo? A můžete stokrát vysvětlovat, že sociologie a religionistika ten pojem nechápe negativně, chápe ho neutrálně, protože pro sociologii a religionistiku dlouhou dobu ta sekta znamenala vlastně malá náboženská skupina, která není příliš institucionalizovaná, to znamená, ta struktura není ještě ustanovená a pro kterou je charakteristické to, že lidé do ní vstupují dobrovolně, to znamená, nerodí se do té skupiny. Jo? Vy do ní vstoupíte, ale nestáváte se automaticky členem té skupiny při narození, jako třeba v případě katolické církve. Jo? Se narodíte, aniž by se vás někdo zeptal, tak vás pokřtějí a jste katolík.
Jo? Ale tohle to je tradiční definice, nebo takové to sociologické vymezení sekty, tak jak se používá od konce 19. století. A postupně se na ně nabalovaly nějaké další charakteristiky. Problém toho pojmu je ale dvojí. Ten jeden je, že ta sociologie si ten pojem vypůjčila z teologie. A ta teologie už předtím vlastně tomu pojmu dala nějaký negativní nádech, protože ten pojem v teologii vlastně znamená, to je nějaká odpadlická skupina. Jo? A to znamená, ona se odchyluje od ortodoxie, od pravověří a v ten moment je problematická. Jo? Takže chcete-li ukázat, že někdo je odpadlík, a to skutečně v tom křesťanském kontextu tradičně to odpadlictví je považováno za velký problém, tak ho označíte za sektáře. Jo? A to je jedna věc. A druhá věc, ten pojem se začal vlastně používat zejména po druhé světové válce pro označování náboženských, řekněme zjednodušeně, novotvarů, které častokrát pro ty tradiční církve byly konkurencí. Takže oni vlastně použili tenhle ten label, aby ukázali, že tyhle ty skupiny jsou problematické. No a samozřejmě velmi často si vybírali takové ty problematické příklady, ze kterých dělali exempla. Jo, v každém jevu, jo, jestli je to náboženství, jestli je to politika, nebo jestli je to biznis, vždycky najdete nějaký jako negativní případy. Jo, někoho, kdo podvádí, někoho, kdo krade a tak dále. Jo, žádný lidský fenomén tomu vůči tomu není imunní. A oni si prostě vzali tyhle ty příklady a řekli, podívejte se, to je exemplum. To je příklad toho, jak všechny ty skupiny takhle fungují. Jo? A v ten moment vlastně oni vytvoří tu univerzální kategorii sekty, ne už jenom jako odpadlický skupiny od pravý víry. To už v té druhé polovině 20. století nikoho nezajímá. Jo? To není něco, co by mě mohlo nějak jako emocionálně vzrušit natolik, abych si řekl, fuj s tím, já nechci mít nic společného. Ale oni to udělají jinak. Oni řeknou, tahle ta skupina je sociálně deviantní. Ona se odchyluje od norem té společnosti a ohrožuje tu společnost. Takže v ten moment ten pojem sekta je vlastně chápán jako označení deviantní náboženské skupiny. A zase, to slovo deviantní není chápáno v tom sociálně vědním slova smyslu, ale v takovém tom, řekněme, obecném. Když o někoho označíte za deviantní, tak říkáte, aha, to je opravdu, jako to je úchylné. Jo, to není odchylné, ale je to úchylné. Jo, takže deviantní skupina znamená úchylná skupina, problematická skupina. A tady z toho důvodu ty sociální vědy postupně ty pojmy v zásadě opustily. A dneska, když chcete označovat ty novotvary, nebo sociální vědy ty novotvary označují, tak buď mluví o nových náboženských hnutích, nebo mluví o nějaké alternativní religiozitě, jo? Nebo mluví o soudobé religiozitě, ale v zásadě v žádné seriózní práci už nenajdete ty pojmy sekta, kult, církev. U toho kultu je ještě další problém, to je v zásadě pojem, který se k nám dostává z anglosaského prostředí, protože ve Spojených státech ten pojem sekta má ještě trošku jiný význam. On nemá tak negativní význam v americké angličtině. Takže to, co byste v Evropě, v češtině, v polštině, v němčině, v francouzštině označili jako sekta s tím negativním nádechem, tak Američan by označil jako kult. Mně se teda strašně líbilo, že to perfektně odpovídalo tomu křesťanství jako ranýmu. Že lidi tam vstupují do toho, je to deviantní proti společnosti, jsou to super. Ale z hlediska třeba řekněme historické sociologie vztažené na náboženství, tak křesťanství začíná jako židovská sekta. Jo, pokud tu sektu budeme považovat za nějakou odštěpeneckou skupinu od nějaké větší náboženské tradice, tak je to jednoznačně prostě sekta. Jo? A postupně se vlastně z té sekty vyvinula v to, co se pak v té sociologii označuje jako církev, a to je etablovaná, nějak integrovaná náboženská skupina. Tady to případně teda opravte, protože já jsem měl představu na základě různé literatury, že rozdíl mezi kultem a sektou je v zásadě ten, že sekta je, jak jste říkal, odštěpení se v rámci nějakého už jako třeba etablovaného náboženství, a kult může být v podstatě samostatný spawn, nazvíme to nějakou fúzí východního náboženství s nějakým New Age čímkoliv, kdy v podstatě teda ten kult může být samostatný, zatímco sekta je v rámci náboženství. Tady to platí, nebo jsem to špatně pochopil? Ne, nepochopil jsem to špatně. Ono těch významů toho pojmu kult je celá řada. Takže to, o čem jsem mluvil, je takové to obecné chápání. Když si prostě vezmete nedělní přílohu The New York Times, která bude psát o nových náboženských hnutí a bude používat slovo kult, tak ho bude používat v tom slova smyslu, jako český novinář bude používat slovo sekta. Ještě
Jo. Ale k tomu, co vy jste říkal, tak když pak se sociologie snažila nějak jako integrovanou pracovat s těmi pojmy, tak opravdu jedna ta větev, nebo řekněme jedno takové to použití bylo, že opravdu sekta a kult jsou označení nějaké začáteční fáze, nějaké takové prvotní formy existence náboženství, mm-hmm. přičemž ta sekta je opravdu odštěpením od nějaké domácí dominantní tradice, jo, takže příkladem sekty by byly třeba jehovisté, řekněme, a kult je vlastně něco, co bychom mohli označit jako skutečný novotvar. Ať už proto, že má původ v nějaké tradici, která u nás není domácí, takže příkladem takového kultu by pak bylo hnutí Hare Krishna třeba, jo, protože tady nemá na co navazovat a tady je vlastně úplně jako nové. A nebo skutečně je nové v tom, že to je výsledek nějaké jako takové velmi intenzivní synkreze a těžko my můžeme jako identifikovat, kde je teda ta hlavní inspirace a takovým příkladem by byla třeba scientologie. Protože to mě to dost narušuje jako můj způsob, jak na to uvažuji, ale z toho, jak mi to zní, tak v podstatě, jak vy se na to koukáte, je, jako jestli lidi věří fakt, jako co jste v podstatě říkal na začátku, a evidentně se vám to akrát nevěřil, že prostě jestli je to tahle blbost nebo tahle blbost, prostě všechno je to rovný a mě jenom zajímá, jak to vlastně funguje. Ale já jsem třeba, že tak jak já znám jako kulty, tak se aspoň v angličtině jako říká to high control environment, kde je jiný způsob, jak prostě nakládat s těmi členy, jak je tam prostě hierarchie a tak, ale pak si říkám, no jako když se budou ale kněží prostě někde uzavřený v nějakém konkrétním studiu, tak to budou mít dost podobný, že? Takže najednou začínám, jako, že možná ano, je to jenom o nějaký perspektivě toho konkrétního. Jako když mluvíte o té kontrole prostředí, tak jak byste třeba interpretoval mnišské řády? No já jsem hnedka si začal na to právě odpovídat tímhle tím a zjistil jsem, že ano, že ten rozdíl dělám jenom v tom, že tam je to vytvořený dlouho a tam je to prostě totálně nový, no. Jako. Jo, to je jedna věc a druhá věc, častokrát my, že jo, vlastně ještě jednak s těmi skupinami, které označujeme jako třeba kulty nebo sekty, tak jim přičítáme, že oni mají vlastně nějaké absurdní, podivné, nebezpečné představy. Nejsou to jenom ty způsoby chování, ale jsou to nějaké představy, které buď jsou nějak jako fakt zvláštní, anebo mohou být škodlivé. A tam je jako dvojí problém. Jeden problém je ta perspektiva, že to, co nám vlastně může přijít absurdní, ale vlastně jim absurdní nepřijde, protože častokrát ty věci, které my dneska považujeme za jako, já jsem to dával na tom příkladu toho křesťanství, které my vlastně považujeme za jako normální, že Kristus je převtělený Bůh, který se narodil z Panny, jo, a všechny tyhle věci, tak ale z pohledu prostě jiné kultury, jiného systému může být úplně stejně absurdní jako představa v Aštara Šerana. Jo? A druhá věc, a tu bych taky nepodceňoval, naopak z mé zkušenosti se ukazuje, že je poměrně významná, je to, že těm skupinám se častokrát přisuzuje něco, co oni vůbec nevěří a co vůbec neříkají. Jo? Což je teda mimo jiné zase příklad toho raného křesťanství, kterým ti polemici přisuzovali to, že ti křesťané jsou kanibalové. Jo? Že to je skupina, která je vlastně sexuálně nevázaná. Jo? A byla tam celá řada dalších věcí, které vlastně byly chápány jako problematicky, protože jim ti lidé nerozuměli. Jo? Tak ten nebohej Římán, průměrný římský panovák, který se dozvěděl, že tady existuje nějaká divná skupina z východu a ta má vlastně uzavřený náboženský setkání a vrcholem toho setkání je, že se prostě pojídá tělo a krev. No tak co si mohl myslet? Že jo? Je to kanibal. Jo? A stejně tak celá řada těch věcí, kterou my přisuzujeme těm novým náboženským hnutím, že jsou teda strašní a je to ještě doklad toho, jak jsou hrozný, tak ale ve skutečnosti neexistují. Já tady dám jeden takový příklad. Jedna z těch skupin, která byla zase dávána jako takovýto exemplum té problematické náboženské skupiny, to jsou munisté, to jste možná o nich něco slyšeli. Oni jsou nejznámější jako církev sjednocení, to je náboženská skupina, která vzniká po druhé světové válce v Koreji, zakladatelem je Reverend Moon, proto se jí říká munisté, oni jsou známí těmi hromadnými svatbami. Jo? A v celé řadě vlastně publikací se objevila informace o tom, protože oni součástí toho rituálu svatebního, popíjí vlastně, jako mají pohár a tam pijou takový nějaký nápoj. A mnozí polemici začali tvrdit, že vlastně ten nápoj, nebo důležitou součástí toho nápoje je krev a sperma reverenda Moona. Jo? Což samozřejmě, jako když si řeknete, že někdo popíjí takovýhle koktejl, tak je to opravdu divný. No problém trošku je,
že když se jenom logicky představíte to, že ty svatby, to jsou obřady, kterých se účastní třeba naraz 5 000 párů nebo 10 000 párů. No tak já teďka s jistou nadnesení musím říct, tak buď teda to sperma tam je přítomno homeopaticky, anebo reverend má vlastní inseminační a transfuzní stanici, protože jiný vysvětlení to nemá. Jo? A tady v ten moment, samozřejmě, když pak půjdete do pramenu, tak zjistíte, že nic takového není. A dokonce i lidé, kteří byli, řekněme, ve vysokých funkcích v té církvi sjednocení, pak se s nimi rozkomostřili a začali jako do nich šít, tak tohle to někde v té kritice nezmiňují. A přitom by to bylo jako jedna z těch věcí, kterou by typicky vytáhli, aby ukázali, co to je za strašnou partu. Ale přesto se prostě někde objeví takováhle představa, která se pak reprodukuje. Dostává se vlastně nejenom mezi tu ostře polemickou literaturu, a najednou začnou s ní pracovat novináři, že? Začnou s ní pracovat takový ty, řekněme, popularizátoři a podobně. A to je věc, která jasně ukazuje, jak vlastně i, a tím se možná dostáváme k hlavnímu tématu dnešnímu, jak fake news dovedou velmi dobře ovlivňovat naše vnímání některých věcí. V tom případě bych ještě jako řekl, že katolíci jsou pro mě rozhodně kanibalové a myslím si, že bychom mohli jako nechat to, protože jako pokud skutečně věří, že se jedná o tělo Krista a krev, tak jako tam se to nedá jinak interpretovat. Ale ta druhá věc ještě, nejsou to právě ty munisty nebo jejich odnož, který v Americe mají ty obřady s těma zbraněma v kostelech, tuším, že to, že... No, nevím, jestli jako mají obřady v kostele, teda... Obřady jako ne, že se tam žení s nima, nebo tak, ale že mají je u sebe. Vím, že se jim, vím, že a to asi je jako reálný, oni jsou hodně podnikaví, takže měli nějaký akcie ve zbrojovkách, to jako jo, ale... Tady byl asi jako trošku opatrnej. Já jsem si docela jistý, že to je právě tahle, že to je skoro, že to jsou ty munisti, který nosili prostě zbraně M4 do toho do kostelů a jako měli tam, bylo to důležitý nábožensky. Ale že v podstatě zase, mimochodem, tady tohle to bylo tak, že když jsem si o tom četl víc, tak to bylo v podstatě to samý jako meč je součástí jako obřadu jako nějakýho. Že to vlastně není o nic divnější, že je to moderní zbraň, je to prostě jenom věc, která se používá, je to jenom nástroj a není to jakože tak, jak bychom to brali, že zase je to o tom, že to ta samá věc, jenom jinak pokládaná. Ale... Do jaké míry by se teda řekl, že naše, řekněme, společenská představa o minulých i současných náboženstvích i, nazvím je to teda sektách hnutí, je vytvářená jako mediální obraz a do jaké míry tam je jako skutečnost, tak nějak odhadem procentuálně? A to odhadem procentuálně vám říct nemůžu, protože bych si to cucal z prstů, ale to, že velmi výrazně ovlivňuje vnímání jiných náboženství a jiných systémů, to, co my bychom mohli označit jako mediální obraz, ale samozřejmě ve starověku žádná média nebyla, tak je to taková ta lidová reflexe, no to je jednoznačný. Jo. My opravdu o těch jiných náboženských systémech, nebo většina lidí o těch jiných náboženských systémech zpravidla ví přesně tadyhle z té zprostředkované sféry. Jednak protože ten jejich vlastní náboženský systém o některých těch náboženstvích vytváří nějaké obrazy, které my pak přebíráme. Někdy ty obrazy mohou trošku odpovídat, někdy neodpovídají vůbec. Jo. Ale pak je tam přesně to zprostředkování, když to řeknu jako zjednodušeně, jedna paní povídala. Jo? To, co máte i v konspiračních teoriích, že prostě přijde někdo a má takový to je takový ten řetězec tradentů. Jo? Sousedka mi říkala, že její sestřenice má bratrance a ten zná někoho, komu se stalo to a to. Jo? A to je jako samozřejmě naprosto irrelevantní, už pravděpodobně ta sousedka neexistuje, natož aby existoval někdo další, ale vytváří se tím nějaký obraz, který se samozřejmě traduje dál, jo, protože vy to máte opřený o to, že to někdo viděl. A to pak ovlivňuje velmi výrazně to, jak vy to chápete, ať už se to týkalo toho, řekněme, římského pana Nováka ve 2. století, který takhle nahlížel na křesťanství, nebo se to týká průměrného českého pana Nováka v tom, jak nahlíží na islám, jo, protože on o tom islámu jako má pocit, že ví, protože mu o tom někdo něco řekl, nebo to čet někde na internetu, ale ve skutečnosti ta realita je samozřejmě jiná. Takže ta média tady z toho hlediska, ať už to jsou ta média v tom užším slova smyslu, nebo
řekněme, ta lidová média, to znamená šuškanda, velmi výrazně ovlivňují to, jak každý z nás vlastně vnímá, zejména ta náboženství, která mu nejsou blízká, jo? Nebo nejsou součástí jeho tradice. Jak moc jste se zhruba od roku 2015 musel potýkat se předpokládám kontinuálním vysvětlováním a dotazy ohledně islámu a co by hrozby pro naši společnost, pro něco jako s důrazem křesťanskou společnost dneška. A trvá to doteď stejně? Trvá to doteď, byť přece jenom to malinko ustoupilo jiným tématům, jako byl původně COVID a další věci. Máte naprosto pravdu, on to nebyl už jenom rok 2015, tam to vrcholilo, ale ta debata a vlastně to líčení islámu jako něčeho nebezpečného, to se odvíjí od roku 2001. Jo? Byť v tom našem prostoru to nebylo až tak intenzivní, pro nás se to stává vlastně tím problémem až v souvislosti s onou takzvanou migrační krizí. A skutečně musím říct, že jako je to jeden z nejčastějších dotazů, který padají, když jako lidi zjistí, že se věnují náboženství. Jo? Tak je to, jak je to teda s tím islámem? Jo? Jako jestli ten islám opravdu je takovej a makovej a jestli je jako nebezpečný a jestli opravdu ty muslimové nás všechny chtějí podříznout. Jo? To se jako objevuje. Musím říct, že vlastně pro mě jako pro někoho, jako někoho, kdo v těch 90. letech a řekněme v 0. letech se zabýval fenoménem nových náboženských hnutí, tak je docela zajímavé to, že častokrát ty věci, které právě před těmi 20-30 lety byly přisuzovány těm novým náboženským hnutím, jsou teďka spojovány s islámem. Jo, a najednou vlastně ten islám je v té oblasti náboženství prezentován jako ta největší hrozba, jo, jako vlastně to deviantní náboženství. Jo, jako to a častokrát se taky objevuje, že vám lidé říkají, no ale ten islám není náboženství, to je ideologie. Jo, nebo islám vlastně jako není náboženství, to je spíš takový jako zneužití. Jo, ale velmi často je to zase ta kontrapozice ideologie a náboženství. Takže to já bych skoro řekl, že to je jako na denním pořádku. A taky jsem jako, já učím na Technické univerzitě v Liberci, učím vlastně budoucí pedagogy a od toho roku 2015 v těch kurzech, které jsou vlastně věnovány přehledům náboženských tradic, tak jsem to představil, takže tomu islámu věnuju prostě víc pozornosti než těm jiným systémům z jednoho prostého důvodu, protože tam těch, řekněme, tam té práce s dekonstrukcí nesmyslů je mnohem více než jinde. A co se týče teda vaší práce, co vlastně je teda předmětem každodenního chleba nebo každodenní činnosti, případně jako v rámci třeba týdnů, měsíců, jako třeba vašich projektů. To znamená, jako jak přesně třeba probíhá vaše práce? Děláte nějaké kvantitativní výzkumy, děláte spíš jako nějakou kvalitativní analýzu nějakých jednotlivých textů, případně už je to víc o tom, že spíš píšete. Jaký jste stádiu? Tak, hádáte se s lidma na internetu? Přesně, ne, to se nehádám. Na to, jako, na to mám málo času a myslím, že už jsem dostatečně zmoudřil na to, aby zjistil, že to nikam nevede. Ale ona je ta práce různorodá. Stále vlastně asi jako, když bychom se bavili o denním chlebíčku, tak většina mé, nebo asi ta podstatná část té mé každodenní činnosti spočívá v učení. Jo, to znamená, vlastně mám nějaké kurzy, kdy studentům prostě předávám informace, nějaké dovednosti, ale vy se asi ptáte spíš na to, jak vypadá ten styl práce, když něco bádám nebo něco zkoumám. Já vlastně nějakým způsobem mám blízko, řekněme, k sociologii, takže ten můj způsob nebo ty moje metody většinou vychází právě z metod sociologie, ať už je to sociologie kvalitativní, což teďka je asi jako nejčastěji, to znamená, dělám nějaké rozhovory, pak dělám analýzy těch rozhovorů, nebo nějak pracuji s daty, to znamená, snažím se je porovnávat v nějakých jako delších řadách, hledat nějaké korelace mezi jednotlivými údaji, ale samozřejmě nevyhnu se ani té věci, která jaksi k religionistice, zvláště v momentě, kdy se bavíme o západní náboženské tradici, kde důležitou roli hrají texty, tak prostě nějaká textová analýza. Jo, což vlastně musím říct, že je úplně nejúmornější práce, protože častokrát čtete neuvěřitelně dlouhé věci, které jsou strašně nudné. A velmi často to jsou texty, kde se jedna taž myšlenka opakuje 100krát a vy to stejně se tím musíte prokousat a stejně musíte nějaké věci tam prostě jako dohledávat, analyzovat.
Naštěstí teda musím říct, že díky moderní technice a díky prohlížečům a dalším věcem se to jako usnadňuje, už to není tak jako před těmi 20-30 lety, ale jde to tímhle směrem. No a pak teda, když už máte ty věci nějak jako dohromady, ty základní podklady, data, tak sednete a píšete. Originální jazyky? Jasně, já je moc nepotřebuju, protože já se pohybuju v oblasti soudobé religiozity. Takže sice jsem na škole studoval latinu, řečtinu, jsem schopen v tom nějak číst, ale pro mě vlastně ty jazyky nejsou až tak důležité, ty pramené, protože když to řeknu zjednodušeně, mě stačí angličtina, případně němčina, jo, a polština, protože se pohybuju ve středoevropském prostoru, takže tam to pro mě není zas takový problém. Já bych ale ohledně té sociologie, tak by mě tady v tomto případě zajímalo, k čemu je to dobré a co ti myslím je, že já osobně jako člověk, já jsem studoval teda sociologii jenom 2 roky, ale že já jsem často se snažím právě obhajovat sociologii před lidmi, že si myslím, že je důvod, proč studujeme naší společnost, studujeme to, co děláme, abychom mohli věci zlepšovat. A máte pocit, že se může něco zlepšovat, nebo že skutečně někam se ubíráme, nebo... Zdali i váš obor berou vážně jako v tomhle, ti, co by měli. Já myslím, že ono se to vyvíjí a musím říct, že se to vlastně jako vyvíjí trošku v náš prospěch, protože když jsem začal studovat religionistiku, tak jednak teda samozřejmě strašně dlouho trvalo těm lidem vysvětlit, co vlastně studuju. Jo? A dlouho v zásadě bylo, jádrem toho vysvětlování bylo jim říct, že jako nebudu farář a že vlastně se zabývám náboženstvím jako vědec. To se mění a mění se to mimo jiné s tím, že i řekl bych už i většina takové té, řekněme, populace v tom nejširším slova smyslu jednoznačně vidí, že to náboženství je něco, co ovlivňuje náš každodenní život i v tom moderním západním světě. Ještě v těch 90. letech asi většina klidně mohla podlehnout takové té představě, že v té moderní společnosti to náboženství v zásadě mizí. Jo? Nebo se schovává někam do soukromé sféry, ale nehraje významnější roli. No ale myslím, že na začátku 21. století nebo v roce 2023 to jednoznačně jako takhle říct nemůžeme naopak. Ono se ukazuje, že to náboženství i v tom našem prostoru českém, který se tak strašně nad chlubí tím, že je v uvozovkách ateistický, tak najednou se objevuje velmi výrazně. Jo? Jenom vemte si poslední prezidentské volby. Jakkoliv to může znít úplně jako absurdně, tak ale představa, že jakýkoliv se seriózních kandidátů, notabene někdo, kdo je vlastně ve finále, začne svoji finální prezidentskou kampaň tím, že bude z kapsy vytahovat pražské jezulátko a bude národu sdělovat to, že tam normálně chodí a prosí o pomoc a ono to funguje. No to je absurdní představa. Jo, jako představte si, že nejste v roce 2023, ale jste v roce 2003 a Václav Klaus by prostě začal svůj volební kampaň tím, že jako řekne, že jde k pražskému jezulátku. V ten moment jako v zásadě v kontextu tehdejší doby jako většina těch lidí se začne přemýšlet, jako je normální. Jo, protože to nebyla věc, která by byla nějak jako akceptovaná. Naopak, jo, i u některých skupin se to vědělo, tak byli to lidovci, ty budou asi nějak věřící, ale nesmí to dávat moc najevo. Jo? Ale dneska jsme v situaci, kdy to náboženství u nás hraje klíčovou roli a to není zdaleka jenom ten případ pražského jezulátka. Všimněte si, jak se v těch posledních volbách, a vy jste to taky trošku naznačil, vlastně akcentuje téma to, že my jsme křesťanská kultura. Jo? Že najednou, jo, teď už to není o tom, že jsme západní. Jo? V roce 89 jsme šli na západ. Jo, šli jsme k demokracii a obnovovali jsme liberální hodnoty. Tohle už jsou věci, které nějak jako těmi lidmi nezatřesou, ale to, co vlastně osloví, je to, že bráníme křesťanské hodnoty. Jiný případ, a vidíme ho dnes a denně, ukrajinská válka. Jo, jak je vlastně třeba prezentovaná ze strany Ruska? To je v zásadě jako náboženský boj. Od naprosto absurdních tvrzení o tom, že Ukrajinci používají černou magii a že jsou proto jako doklady, až skutečně po taková ta tvrzení, že Rusko vede de facto křižácké tažení, které má zachránit ty původní křesťanské hodnoty, protože bojuje proti vlastně upadlému deviantnímu západu. No a tady vidíte, že to náboženství skutečně není záležitost, která by
ovlivňovala lidi někde ve střední Africe nebo na blízkém středním východě, ale že má evidentní dopady na každodenní život lidí ve střední západní Evropě. Takže tady z toho hlediska, kdybych měl odpovědět, k čemu je to dobré, no tak jednak proto, abych nějakým způsobem pochopil, co se v té společnosti děje, protože celá řada věcí by bez toho nebyla pochopitelná. No a v případě, já teda jsem trošku jako mám, jak to říct, jsem opatrný k tomu, že věda má primárně být nástrojem změny. Věda má dávat nějaké poznatky a lidi si pak z těch poznatků mají vybírat to, co je potřeba, to, co mají měnit, ale vědec nemá být ten, který má dávat nějaký návody. Ale pokud to mám takhle, tak řeknu, ano, ta sociologie mi umožňuje třeba identifikovat nějaký potenciální problémy, potenciální konflikty. A to konec konců celá řada těch sociologů, religionistů, antropologů dlouhodobě upozorňuje na to, kde ty konflikty můžou vzniknout, kde ty konflikty můžou být a jaký můžou mít dopady. To je jako v roce 2015, my jsme se tady tvářili, že jako je tady strašná krize, ale já znám celou řadu kolegů, kteří říkali, no my teďka tady jako řešíme v našem kontextu českém pár stovek migrantů z Blízkého východu, ale za zády, protože už začínala vlastně krize na Ukrajině. Za zády máme sud střelného prachu a ten, když bouchne, tak se nebudeme bavit o stovkách nebo tisících nebojích uprchlíků, ale budeme se bavit o statisících, který se prostě povalej k nám. A to se stalo. Ale v tomhletom případě potom mě, jakože to náboženství teda hraje roli, jako rozhodně větší, než když já jsem vyrůstal na západě Čech a myslel jsem si, že náboženství je jenom věc ze Simpsonů. Jako pro mě fakt jako byla věc, co jsem, že do kostela chodili lidi jenom v Simpsonech. Já jsem vyložení nikoho neznal a s tím letím, takže totálně ateistický. Ale potom, jako když takhle, když jsem k tomhletom přicházel dál, tak jako mně přišlo, že lidi mají prostě nějaké hodnoty a následně je obhajují skrz to náboženství a že to nezbytně není o tom, že by to náboženství jim dávalo konkrétní hodnoty. A teďka, že třeba tady píše náš komentující přesně tohleto, mně se líbilo, že když jeden kněz prohlásil, že Ježíš byl na straně homosexuálů, protože on vždy stál za těmi, jenž byli utlačováni. Že evidentně se dá použít jako to náboženství na tu i na tu stranu a argumentuje se tím, znamená to potom něco, když si tím můžu obhájit v podstatě jakoukoliv akci. A víte, jako tohle je strašně komplikovaná otázka v jedné věci, protože my se tady bavíme o legitimizaci našich postojů. A k tomu můžete použít cokoliv, co nemusí to být jenom náboženství. Jo. Máte nějaký nástroje, který vám prostě řeknou a od věcí typu siderické kivadelko, které vám jasně jako dokáže, že máte pravdu, až třeba po, nevím, nějaký politický systém. Jo? Takže tady je to asi potřeba brát trošku jinak. Zároveň u toho náboženství patří, že ono je ambivalentní, nebo platí o něm, že je ambivalentní. A pravdu máte i vy s tím, co jste říkal, ale vlastně platí i to, co jsem říkal já. To znamená, že to náboženství vytváří ty hodnoty, ono je nějakým způsobem legitimizuje, ale pak je taky nástrojem toho, aby legitimizovalo nějaké konkrétní změny nebo konkrétní záležitosti. Takže tady z toho hlediska není v rozporu to, že to náboženství vytváří nějaký základní hodnotový rámec, ve kterém my se pohybujeme. Ale stejně tak to náboženství může vlastně být legitimizátorem nějaké změny. Jo? Tady jinými slovy řečeno, to náboženství říká, tak jádrem je nějaká tradiční rodina, přeci konec konců v těch evangelích je teda napsáno, že buďte jako muž a žena a podobně. A stejně tak ale není problém, aby ten kněz řekl, tak podívejte se, tak vlastně jako ty homosexuále, víte, tak to bylo jako dřív ty Samaritáni nebo lidé, kteří byli nějak postiženi a ten Ježíš stál na jejich straně tak, že jako dneska by byl na straně homosexuálů. To je věc, která je logická, protože to náboženství je vlastně něco, co prostupuje váš život. A vy nemůžete jako v zásadě udělat změnu, jo, nebo připustit nějakou změnu v tom životě, aniž byste to propojil s tím náboženstvím. To mi rozumím, jenom mi tak přijde, jaká je potom ta hodnota, nebo ne hodnota, myslím, jako, že jaká je ta skutečná myšlenka toho náboženství ve chvíli, kdy já ho můžu aplikovat jak chci, jako v tomto případě. Že vlastně stejným způsobem jako můžu říct, že teda jdeme na Ukrajinu, abychom tam přivedli ten správný režim náboženský a navrátili tu věc, tak můžu říkat, jako bojujeme proti satanistickému Putinovi, který se snaží zničit život a všechno na téhle planetě, jako zase to samý náboženství. Že jako jestli, kdybych odstranil ten aspekt, vlastně stejně jak zůstanou ty věci pod tím. Že? Na to je velmi jednoduchá odpověď. Koukáte na to příliš komplikovaně jako intelektuál. Naprostá většina lidí ke svému životu nepotřebuje nějaký propracovaný racionální systém, který je logicky konzistentní.
To je jenom malá skupina lidí. Naprostá většina z nás, včetně nás tří, ve velké části svého života potřebujeme jednu věc, a to je mít pocit nějaké pevné jistoty. Jo, my se potřebujeme jako opřít o něco, co nám dává jistotu. A co znamená, že žijeme v jistotě? No, že tomu světu nějak rozumíme, že jsme schopní ho nějak jako propojit a dát mu vlastně nějaké srozumitelné vysvětlení. No a tady z toho hlediska ten kněz, který přijde a řekne, jo, Ježíš by byl na straně homosexuálů, protože je pro ty utlačovaný. To je přesně takovýhle vysvětlení, který vám říká, OK, to je skvělý, to je ta jistota. To jako není něco nového, něco, čeho bych se neměl bát. Tohle je úplně stejný princip, na kterým třeba mimo jiné fungují konspirační teorie. Že ta konspirační teorie, jakkoliv vám to přijde úplně absurdní, ale těm dotyčným lidem dává vlastně srozumitelný, jednoduchý vysvětlení, tedy chcete-li jinak jistotu, kterými vysvětluje jevy, které jsou strašně komplikované a složité. Jo, takže jako vysvětlovat to, že lidská společnost je multidimenzionální a multifaktorová, to jako nemá cenu. Už jenom použiju tyhle ty dvě slova a všichni odejdou, protože nikdo nebude rozumět tomu, co je. Ale když řeknete, no ono je to komplikovaný, ale je to proto, že zatím teda je někdo, kdo tahá za ty nitky, tak ono to zní paradoxně, ale ono vám to vlastně dává jistotu. Já jsem ti spíš jenom chtěl říct, že když teda já už tu hodnotu mám a následně akorát hledám, jaký ten náboženský výklad mi potvrdí tu moji vlastní hodnotu, jakože jestli to potom skutečně dělá to náboženství, když ta hodnota už tam předtím byla. No ale vy tu hodnotu nemáte tak jako ze vzduchu, vy máte, protože jste se socializoval do nějakého prostředí a je velmi pravděpodobný, že to prostředí bylo ovlivněné tím náboženstvím. 5 agentů socializace. Social. Agents of socialization. Ale promiň, Patriku, já si tě tady skáču, ne, už budu mlčit teďka, tak vlastně. Jste hezky popsal jeden jev, který byl docela dobře. Já jsem někoho se snažil tu studii najít, ale nepamatuju si to. Tady se snažil dát dohromady ohledně toho, furt se zkoumají prediktory konspiračních teorií. Jako co nejpravděpodobněji je ten trait, ta vlastnost člověka, jestli věří tomu onomu, jaký má vlastnosti, jestli má ztrátu kontroly, jestli se jí bojí a tak dále. A byla docela zajímavá jedna, která porovnávala vztah mezi náchylností věřit konspiračním teoriím a příslušností k nějakému, nebo sebereprtovanou příslušností k nějakému náboženskému systému. A vlastně zajímavý bylo, že očekávání, hypotéza byla, že tam bude nějaká pozitivní korelace, protože přece jenom jako to, co vychází docela často, je, že lidi, kteří jako věří v nadpřirozenou, jsou často jako velmi jako náchylní věřit konspiračním teoriím a nadpřirozeno má podobné aspekty jako náboženství, v tu chvíli by to mělo dávat smysl. No a ve skutečnosti se to nepotvrdilo, ta hypotéza. A pravděpodobně důvod byl ten právě, že se to vzájemně vlastně vylučuje, ten ultimátní prvek, který vlastně poskytuje ať už náboženství, anebo ta konspirační teorie, což je vlastně to zorientování se ve světě, nalezení toho vlastního místa. Je to vlastně jako ten framework vysvětlení světa. A lidi buď šáhnou k náboženství, nebo ke konspirační teorie, často podle toho, co je potká první, nebo jak se s tím setká ve společnosti, což neznamená, že člověk, který je věřící, nemůže zároveň věřit konspirační teorii, jako to ne, ale nezdálo se to být jako ten hlavní prediktivní element, právě pravděpodobně proto, že možná tím, v jaký jste fázi svého života, případně jaký je vaše okolí a co vám vlastně v tu chvíli zapadne do toho vysvětlení toho světa, to je to, čeho se chápíte, jestli je to náboženství, kult, sekta, nové náboženské hnutí anebo konspirační teorie, což se často právě může prolínat, doufám, že se k tomu dostaneme, tak to je vlastně v podstatě jedno, aspoň tak mi to teda přišlo. Jo, tady v tom máte pravdu, ještě bych to doplnil o jednu věc, možná o dvě. Ta jedna se týká důvěry. Jo. Lidé budou náchylní ke konspiračním teoriím v momentě, kdy v zásadě zažívají něco, co by se dalo označit jako krize důvěry. To znamená v momentě, kdy nedůvěřují společnosti, nedůvěřují institucím, nedůvěřují církvím a tak dále, tak budou mnohem náchylnější k tomu ty konspirační teorie brát. Člověk, který bude pevně zakotven v nějaké instituci, třeba v církvi, a bude té instituci důvěřovat, tak tu tendenci nebude mít, pokud ta instituce sama nebude vlastně ty konspirační teorie tlačit. Jo, pokud by to bylo tak, že on je v ní zakotven a ta instituce bude ty konspirační teorie tlačit, no tak on je bude přebírat taky. Ale pokud ta instituce bude v fózovkách fungovat nějak normálně, on bude mít důvěru v tu instituci, tak se výrazně snižuje ta pravděpodobnost, že něčemu takovému podlehne. A taky není náhodou, že, a to je ta druhá věc, že ty konspirační teorie, oni tady byly vždycky v nějaké podobě, ale v nějakých jakoby historických okamžicích jdou výrazně víc nahoru. A to jsou okamžiky, kdy vlastně, řekněme, jsou
jsou to okamžiky krize a změny, jo, kdy vlastně ti lidé si najednou uvědomí, že tady je něco, čemu oni jako nerozumí. Najednou ten svět se stává něčím komplikovanější, jo, protože už vlastně ty sižety, které oni znali do té doby, tak nefungují. Nemůžou si vlastně nějak jednoduše vysvětlit některé záležitosti a v ten moment prostě přijdou na tu konspirační teorie, protože na konspirační teorie je kouzelný to, že ona je založená na čistý kauzalitě. Jo, tady máte někoho, kdo něco udělal a to něco způsobilo tohle. Jo, a zároveň konspirační teorie, byť to bude znít absurdně, tak oni vlastně jsou jako čistě formálně racionální, protože přesně vidí tu jakoby racionální kauzalitu. Jo, je tady nějaká jasně daná příčina, tady to už taky někde zaznělo, lidi občas kradou, bohatý občas podvádějí, ti, co mají víc peněz, mají víc moci a tak dále. Ale problém konspiračních teorií je, že oni by mohli fungovat jenom za předpokladu, že ta kauzalita bude stoprocentně funkční. To znamená, že všechny ty věci do sebe přesně zapadnou, což je samozřejmě naprosto nesmyslná záležitost, jo, protože to v reálu takhle nemůže fungovat. Jo, ale vlastně to, co oni vám říkají, se podívejte, je to jasný, tady vidíte tu kauzalitu. Z pohledu vlastně těch lidí, kteří stojí za konspiračními teoriemi, jakkoliv nám to může přijít absurdní, tak z jejich hlediska to je naprosto racionální vysvětlení. Takže skutečně ta protilátka se zdá přijmout komplexitu světa, že jako ten svět je složitý. Jasně, akorát to je, jak to říct, to je psychologicky velmi náročný. Jo, to je jako věc, to je věc, která se jako fakt těžko zpracovává. Každopádně my tady máme hodinu už mluvení, což je neuvěřitelný. Já si myslím, že by bylo dobré tady zmínit naše teda diváky, který nám dal nějaký donate. Patriku, jestli by se skoukl na superchaty, já tady mám naše přes Twitch a to je teda Věra. Děkujeme moc za podporu a Tekcitan také děkujeme moc za podporu. Ano, vám prostě skoro na začátku posílal superchat, děkujeme. Uhu. 18.00, všichni otevřeme sekty a kultovně pohneme svou číší, takže ano. Přesně 18.00, děkujeme. Následně Vambros, 19.58, pánové, končíme, řekl bych až kultovní čas, ano, to bylo také hned za začátku. A znovu Vambros, dotaz na pana Václavíka, křižácká výprava Ruska. Polsko je též velmi věřící národ, proč tedy vystupuje proti Rusku nevýrazněji z celé Evropy? No, to je daný samozřejmě historicky. A když se podíváte na historii Polska v zásadě od, řekněme, raného novověku, tak pro ně Rusko bylo tím největším nepřítelem, tou největší výzvou. Polsko de facto do druhé světové války bylo kulturně politicky orientováno víc na východ než na západ a především Polsko mělo zkušenost s víc než stoletou Ruskou, nebo velká část Polska měla zkušenost s víc než stoletou ruskou okupací, protože Polsko bylo rozděleno a v zásadě ten ruský zábor zažil jako asi největší teror, takže tam je to jako historická zkušenost. To je jedna věc. A druhá věc, Poláci jsou křesťané, stejně jako Rusové, ale akorát každý reprezentuje trošku jiný křesťanství. Že? Takže z polského hlediska Poláci se vždycky vnímali jako hra z katolické Evropy, jako ti, kteří vlastně, oni mají takový trošku mesianistický, já nechci říct komplex, ale taková ta představa je historicky daná, že Polsko je vlastně takovým tím Kristem Evropy, že za tu Evropu trpí, že jo, protože jí brání před Tatary, Turky, před bolševiky, jo, to tam jako je a jednoznačně tady z toho hlediska to i dneska vidíte v té politické rétorice, jasně, my jsme zase na té hrázi, která brání ten Západ. V tom případě máme se ještě bát katolického zbrojícího Polska. Asi toho bych se tak jako nebál. Jo. Polsko, jednak ono se to dost mění, řekněme, bigotní katolické Polsko už dávno není bigotním katolickým Polskem, jakkoliv to může vypadat, tam ty změny jsou poměrně velké, ale hlavně to Polsko je dneska hodnotově politicky plně integrováno na západ. Takže my možná můžeme být rádi, že budeme mít, jako, že budeme mít vedle sebe silné katolické vyzbrojené Polsko. Takže husaři doufejme pojedou, pokřídelní husaři pojedou na východ a na západ. Jo. To je, já doufám, že už budou mít trošku lepší výzbroj než jenom ty koně a křídla. A to by to dobrý symbol. To je, ale tak ta kavale, to je prostě rozšířený mýtus, ta kavalérie měla protitankový zbraně, sakra. Já jsem to nemyslel, já jsem myslel jejich nájezd, jejich roli u oblíhání Vídně. Jo, já jsem myslel tu druhou světovou válku, když budou. Jo, ne, to jsem nechtěl ani zahrát. Ale mě zajímají teď, nebo mě asi nejenom mě, protože jsem to viděl v chatu taky a je to i v titulku streamu, nebo jsem na to tak upozorňoval. Nová náboženská hnutí. To je to, čemu vy se věnujete.
Vy jste to teda v podstatě nadefinoval v té první části streamu, takže něco, čemu bychom laicky a mediálně bohužel teda říkali kulty sekty bez jako nižšího rozeznání. Začal bych osobní otázkou, jakého nového náboženského hnutí jste věnoval nejvíce času a případně jaké je vaše nejoblíbenější? Jaký byste chtěl, aby byl populárnější? Já teda nevím, jestli jako jaký bych chtěl, aby byl populárnější. Musím říct, že asi takovým mým oblíbeným favoritem jsou samozřejmě vesmírní lidé a Star Sheran. On je v mnoha ohledech jako vlastně jako specifické, zvláštní. Já ho mám vlastně rád pro takovou jako zvláštní českou roztomilost, včetně teda toho, jak zdůvodňují to, proč Česká republika je vlastně svým způsobem vyvolenou zemí, protože mezi Plejáďany je oblíbená Babička a Krteček, jako v zásadě takový velmi pozitivní postavy. Jo, tak asi tady z toho hlediska je to pro mě docela taková trošku oblíbená záležitost. Hnutí, které jsem zkoumal, asi nejde, ale pravděpodobně bylo hnutí Bahájí, které je otázka, do jaké míry ho dneska řadit mezi úplně nová náboženská hnutí, ale to je problém, jako jak budete chápat to adjektivum nová, které vlastně mimo jiné je hezkým příkladem toho, jak celá řada náboženských hnutí, která se řadí mezi nová náboženská hnutí, jsou vlastně příkladem spíš nějaké pozitivní inspirace. Protože to je hnutí, které vzniklo v Iránu v polovině 19. století, ale v zásadě ten muslimský svět opustilo až někde v průběhu 20. století. A těsně před válkou se dostalo i k nám. A je to hnutí, které už vlastně v tom 19. století v tom muslimském světě hlásalo rovnost mezi muži a ženami, hlásalo vlastně náboženskou toleranci, hlásalo vlastně, řekněme, snahu o nalezení konsenzu mezi náboženstvím a vědou. A je to hnutí, které vlastně jako dneska funguje celosvětově a jakkoliv si je vědomo těch, řekněme, islámských šítských kořenů, tak ale vystupuje jako univerzální, řekněme, autonomní náboženství a jednoznačně vlastně jako přichází s celou řadou velmi pozitivních návrhů, pozitivních hodnot, včetně třeba toho, že to je asi jedno z mála hnutí, které znám, ve které funguje volba, demokratická volba vlastně představených. Tam ty rozhodující orgány se prostě volí těmi věřícími. Jo? Takže To je asi taková stručná odpověď na tu vaši otázku. OK, já bych tady rovnou přihodil, abychom rozbili chatu radost, nebo možná i více lidem, co se pak dívají. Já tady zarad, píše, satanisti jsou cool, tak chtěl bych jenom nahrát na pravděpodobný rent o tom, že satanisti jsou nějakou fúzí PR / popkulturní konstrukce a že v podstatě nic jako satanisti neexistuje a... Pojďte, vy to sformulujete tak. Ne, tak ten satanismus, to je samozřejmě z větší části to, co se vydává za satanismus, nemá reálně s náboženstvím společného, to souhlasím, s tím, že velká část toho je prostě PR, řekněme, zejména kolem popkultury, kolem hudby, jo, jako ukázat, jako tam prostě není zatím nic. Zároveň je potřeba si uvědomit jednu věc, ono přece ten satanismus nějak i v současné době je organizovaný, ale má trošku jiný charakter, než my si dovedeme představit, že my ten satanismus známe z popkultury, nejenom z té hudby, ale známe to i z takových těch béčkových hororů, zejména ze 70. 80. let. Všichni takový ty, jako Satan přichází 1:15 a podobně. Ono to začíná, že jo, někde na přelomu 60. 70. let filmem Rozmary má děťátko, který jako v zásadě tuhletu tématiku do té popkultury ve větší míře přináší. Ale on se objevil v 60. letech jako vlastně typický příklad antisystémového hnutí Sándor LaVey, který vlastně je považován za takovou klíčovou postavu autora satanské Bible, tak v zásadě ale to je protestní hnutí, já nemyslím, někdo z diváků, nebo jestli někdo z vás dvou četl satanskou Bibli, ale když si člověk přečte, tak je s tím vlastně zklamaný, protože to jako je takovej trošku, jak to říct, no, materialistický
protest vůči nějakému typu společnosti s tím náboženstvím, jako že by se tam někdy vyvolávali nějaký duchové nebo něco takového, to tam prostě nenajdete. A je to vlastně takový protestní manifest. I to je satanismus. Jo? A to, co asi jako satanismus je ze všeho nejméně, byť se nedá vyloučit, že nějaké takové skupiny existují, ale řekl bych, že jich skutečně bude velmi málo, pokud budou nějaké, tak to je takový ten ezoterický satanismus, kde se teda odehrávají ty oběti a vyvolává se ten ďábel a podobně. Jo? A teď vyvoláváním ďábla nemyslím to, že si koupím černou svíčku a podříznu někde kohouta. Jo? Teď tady mluvím o takovém tom satanismu, který vyvolával, ono se tomu říkala velká satanistická panika v 80. letech, zejména ve Spojených státech. Ta představa, že tady vlastně existuje, a taky to mimo jiné byla konspirační představa, že tady existuje nějaké satanistické hnutí, spiknutí, které jde až do těch nejvyšších pater a které vlastně využívá černou magii pro to, aby mohlo prosazovat své politické, ekonomické zájmy. No, takže je to taková směsice, ale souhlasím s divákem, že jako naprostá většina toho, co vlastně v tom veřejném prostoru je satanismus, nemá jako s náboženstvím společného, že to je opravdu PR, je to součást jako nějak popkultury, ale ještě v takový té opravdu podobě, jako chci na tom nějak jako vydělat. Tak ten lavej satanismus ještě je super, že většina té satanské Bible je v podstatě jenom mluvení o tom, že křesťané jsou pokrytci. No jasně, jo. Pokrytci. No, tam to vidíte, to je ten klasický vlastně manifest antikulturní, že jo. Prostě křesťanství je základem naší kultury, já se vůči ní vymezuju, tak to dělám tímhle způsobem. A to, že vlastně dělá jako tu negaci, jestliže ty křesťani teda jako říkají, že se máme uskromnit a máme dělat tohle, tak ne, tak my budeme dělat pravý opak, že jako máme si to užívat. Jo, ale to jako... Tam se vlastně tak... shodil s těma, s evangelikama, jako těma americkýma, ten... Ten je taky o tom užívání se kolikrát. Tady totiž to mě jenom zajímá jako stručně. Existuje něco jako původní satanismus? Tím myslím, bylo někdy něco, co je, o čem se samozřejmě dneska píše a jsou o tom knihy, jako že bylo, ale mě by zajímalo, jestli skutečně jako z pohledu religionistiky existoval satanismus v něčem jako té moderně chápané formě? Nebo jestli to vzniklo až později, ta představa o tom, že existoval? Já si myslím, že ne. Já, jako taková ta představa nějaké, řekněme, paralelní existující satanské církve, která existuje vedle křesťanské církve, je podle mě naprostá fikce. Jako víme v dějinách, že občas existovaly takové nějaké komunity, spíš to byla taková modní záležitost, že třeba ve Francii v 18. století se tak jako objevily jako nějaké jako skupinky, a který něco jako chtěli dělat, ale v zásadě to byla nahodilá záležitost. My tady tu představu máme taky trošku vlastně danou takovým tím sižetem, který se vytváří v rámci vlastně pronásledování čarodějnic, že občas tam velmi často je ta představa, že ty čarodějnice anebo čarodějnici i muži v těch procesech byli pronásledováni, byť jich byla menšina, že vlastně vytváří nějakou církev, jo? Že vlastně je to církev satanova. Ale v reálu to nikdy neexistovalo. Organizovaně se nějak vlastně začíná mluvit a tam bychom asi mohli vidět nějaké počátky takové té snahy institucionalizovat v uvozovkách satanismus, spíš teda v tom slova smyslu uctívání nějakých duchů, démonů v 19. století. Jo? Je to spojeno s takovými postavami, jako je Crowley, jo? Kde se to poprvé nějak tak, nebo který je někdy považován za takového jako duchovního otce, ale rozhodně teda jako já jsem přesvědčen o tom, že nějaká jako satanistická církev, která sahá někam do minulosti a existuje paralelně s křesťanstvím, prostě není. Já jsem myslel, že tam je to i nějak dotknutý tím, že vlastně ty pohanské náboženství, které měly nějaký ty svoje rohatý bohy a nějaký ty satyry a pany, a to vlastně se potom jako řeklo, ne, oni to jsou satanisti, oni uctívají satana, nebo jakože... To jsou ale dvě věci. Ta představa ďábla, ta konkrétní, je asi spojená s tím, že ti křesťané vlastně propojovali ty myšlenky, nebo ten svůj obraz toho, který jinak není, že v Bibli ten ďábel je tak jako popisován velmi zvláštně ve Starém zákoně. To v zásadě jako není protivník Boha, že jo? To je taková jako postava, která jako pravděpodobně je nějak jako spojena s tím božím záměrem. Podívejte se na knihu Job, že jo? Tam ten satan je vlastně to, mimo jiné to hebrejské slovo šátan a to řecké diabolos, což je překlad, znamená ten, který našeptává. Jo, takže i v té knize Job ten ďábel je ten, který, že jo, když ten Bůh tak jako kouká na toho Joba a říká tomu svýmu dvoru, že jo, podívejte se, jak tady tenhle ten můj
tenhle ten můj uctívač, jaký je to prostě člověk a jak je zbožný a obětavý a všechno, a ten ďábel mu říká, a je vedle něj, že on tam říká, jako ten, je to jeden z těch synů, a on mu říká, no hele, tak jako, jako obětavý a spravedlivý, no když je zdravý, je bohatý a má ženu, že jo, zkus mu něco sebrat a uvidíš. Jo, a celá ta kniha je o tom, že ten ďábel furt toho Boha jako ponouká, aby ho zkoušel. Jo, i vlastně v Novém zákoně ten ďábel je spíš taky takový ponoukač. Není to, jako není to ten protivník. Tam se zdá, že ta myšlenka toho ďábla jako protivníka je vlastně nekřesťanská, že ta se přebírá od někud. Takový to dualistický vnímání, které my máme dané, že v zásadě to je opravdu jako postava, která je rovna tomu Bohovi, jo, že ty dějiny jsou ten zápas toho Boha s ďáblem, to je asi věc, která je pozdější, a ta konkrétní představa, jo, ta se tam dostává, když pak prostě křesťanství se snaží to pohanství vytlačit, no tak labeluje, demonizuje ty pohanské bohy, jo, a jasně, tak když prostě bude, ví, že jeden z nejúctívanějších keltských bohů je bůh, který má rohy, no tak to prostě říká, tak to je démon, že jo, satyrové, jo, klasicky, to, že prostě my toho Boha máme s těma rohama a má to kopyto, no to je satyr, že jo. Jo, a zase je spojován někde s nějakou přírodou a takovýma věcma. Ale to je spíš součást jako boje toho křesťanství s pohanstvím. Jo? Kdy vlastně chtějí ukázat, že to pohanství je problematický, tak jako říkal, to je ten satan. Ale v reálu to nikdy neexistovalo. Jo? To jako nebylo. Když teda jde ještě o to na ten přechod, tak já jsem slyšel, že ty původní jako židovský texty a tak se odkazují na to, že vlastně Bůh je jako množný číslo někdy, že vlastně, že to je, těch bohů pravděpodobně bylo víc a že pak se teprve z toho stává monoteistický náboženství později. Genesis, ne? Tam je množný číslo. No, to jsou dvě věci. Jo. On skutečně v hebrejském textu víte, že v češtině, že se zejména ve Starém zákoně používají dvě označení, Hospodin a Bůh. Jo, to je dané tím, že vlastně v hebrejštině jsou dva výrazy, Jahve a Elohim. Jahve se do češtiny překládá jako Hospodin a Elohim se překládá jako Bůh. A Elohim je plurál. Jo, takže opravdu, jako, jenomže to je plurál majestikus. To je asi tak, jako když Karel IV. Napsal my, císař a král, tak on ví, že byl jeden. Jo, ale ten plurál majestiku zdůrazňuje vlastně význam, postavení. Takže to z toho jazykového hlediska, ale z druhého, jako my víme a máme proto archeologické důkazy, že zhruba, řekněme, do 6. století to izraelské náboženství rozhodně nebylo monoteismem. Jo? Máme archeologické důkazy o tom, že izraelský bůh Jahve měl manželku, nebo byla uctívána jeho manželka. No, takže tam ta změna, k té změně dochází zhruba někde v 6. století před naším letopočtem, kde opravdu z toho, řekněme, náboženství, které připouští existenci jiných bohů, jakkoliv vyzdvihuje význam toho jednoho, tak se vlastně stává tím monoteismem, který popírá existenci ostatních bohů. Já jsem právě myslel, že tam byl nějak Eli a Elohim, že Eli byl ten jeden. Eloach je v hebrejštině jako jeden. Aha. A Elohim, to je opravdu plurál, ale je to plurál majestikus. Okay. Když jsme tady před chvílí, nám úplně na to byl oslý můstek, ale bavili jsme se tady o pohanství. Kdybychom se řekli na teda nějaká nová náboženská hnutí, teda do toho pohanství celkem jako sahají, tak narazil jste nějakým způsobem, nebo řešil jste v posledních letech konkrétně jedno hnutí jménem Alatra, případně jeho odnož Tvořivá společnost, a mohl byste nám ho nějak stručně představit? My jsme se jako o tom snažili dělat nějaká videa, streamy a tak dále, ale rádi si poslechneme bez navádění nějakého. V podstatě celý tohle je past na tohle, to je téma. Jo. A, no, jednak asi bych malinko byl opatrný mluvit o Alatře jako o nějakém pohanském hnutí. Jo, tady ještě možná, než se dostanu k té Alatře, problém s těmi, a já tady asi radši jako používám výraz novopohanská hnutí, spočívá v tom, že oni v zásadě všechny jsou moderní konstrukty. My o těch vlastně původních pohanských náboženstvích toho víme strašně málo. Jo, takže to, jak dneska existují různá keltská, germánská sdružení nebo vika, jo, jako čarodějnická, to jsou všechno vlastně konstrukty staré 50-60 let, kdy z části jsou založené na nějakých etnologických interpretacích a z části na tom, co si prostě ty lidi domysleli, aby to bylo hezký. Jo? Takže to je jako jenom pro tohle doplnění. Ta Alatra může jako nabádat v tom, že by nějak mohla sahat k tomu pohanství, protože ona hodně pracuje s tématem vlastně slovanství, čo? Jako vyzdvihování
slovanského prvku a vlastně chápání těch Slovanů jako svým způsobem nějaké vyvolené rasy a vyvolené skupiny. Mimo jiné právě ta rekonstrukce původního slovanského náboženství je to nejkomplikovanější, co máme. Jo, nebo co můžeme udělat. My jako vlastně, jak obecně o těch pohanských náboženstvích, a teď teda nemyslím antická náboženství, jako řecká, římská, ale o těch, řekněme, náboženství dalších Evropy, jako je germánské, keltské, víme relativně málo, ale třeba o těch Germánech něco víme. Jo. Máme texty, máme Edu, jo, máme nějaké doklady. U těch Keltů toho víme podstatně méně, protože oni nic moc nepsali a to, co víme, tak víme v zásadě z řeckých zápisků, teda z římských zápisků, zejména od Cezara, ale my strašně málo víme o těch Slovanech. Jo. Tam jako víme názvy některých bohů, u některých dodnes se vedou spory o tom, jestli ty bohové existovaly nebo ne. Jo, takže tady v tom velmi opatrně. Já bych spíš tu Alatru vnímal trošku jinak. Jednak na té Alatře je zajímavá jedna věc, která ale není úplně ojedinělá. Oni odmítají to být označováni jako náboženství. To je jako jedna z věcí, o které oni se velmi výrazně vymezují. Mimo jiné, protože vlastně pracují s něčím, co pro, řekněme, část té moderní západní populace je docela jako srozumitelné, a to je vlastně chápání toho náboženství jako něčeho problematického. Jo? Takže to je jedna z těch věcí, kterou oni dělají a prezentují se spíš jako alternativní filozofie nebo maximálně připustí, že to je nějaká spiritualita. Jo? Tady z toho hlediska pak je mimo jiné velmi těžké jako určit, jako na co to navazuje. To je typicky synkretistické hnutí, jo, které se inspiruje právě celou řadou těch, řekněme, novodobých interpretací spojených třeba s tím slovanským živlem. Jsou tam zcela evidentní náznaky návaznosti na některé třeba ezoterické tradice sahající do 19. století. Asi nejčastěji se mluví o teozofii. Jo, taková ta, jsou tam prostě nějaké koncepty, které se postupně v tom západním ezoterismu vyvíjely od toho zhruba 19. století. Jo, to tam všechno je. Ale je tam taky vlastně velmi výrazně přítomno něco, co možná na první pohled bychom neidentifikovali jako náboženství, ale v té moderní době tom nějak tomu náboženství má blízko. A to je vlastně něco, co bychom mohli označit takový jako spiritualizovaný nacionalismus. Nebo dokonce spiritualizovaný rasismus. Jo? Právě v tom slova smyslu, že si vyberete nějakou skupinu, kterou zpravidla definujete etnicky nebo rasově. Nikoliv nábožensky. Jo? Nejde o to, že to jsou, řekněme, následovníci nějaké ideje nebo nějakého náboženského vůdce, ale je to nějaká jasně definovaná etnická skupina nebo rasová skupina a tu vlastně považujete za nadřazenou pro ostatní. A zároveň je tam vlastně jedna taková jako další věc a to je velký důraz na vlastně, řekněme, nějaké sebezdokonalování. Jo? Jako, takže podstupujete kurzy a učíte se nějaké meditační praktiky a tím se jako zlepšujete, zvyšujete si tím potenciál. A je tam předpoklad, který zase existuje u celé řady těch skupin a to je to, že když dojde ke zlepšení na té individuální úrovni, tak se tím ale vlastně změní celá společnost. Jo? A zároveň se tam vlastně, a to jenom dokresluje tu, řekněme, ten synkretistický charakter celého toho hnutí, zároveň se tam ale vlastně objevují myšlenky, které se odborně označují jako eschatologické nebo mileniaristické a to je vlastně očekávání konce světa. Jo? Dlouhou dobu zrovna Alatra ho spojovala s ekologickou krizí, jako vlastně takovým in tématem a ty její vlastně aktivity většinou byly směřovány na to, jako pojďme zachránit tu planetu. Jo, to řeknu velmi zjednodušeně. A dneska se to i tak jako trošku posouvá, už to není jenom ekologická krize, ale už to je vlastně nějaká katastrofa trošku většího rázu. No a je tam samozřejmě jako ta pravděpodobně asi nejvíc kontroverzní a nejvíc diskutovaná věc a to je ten očekávaný vlastně mesiáš, kterého oni otevřeně takto ještě neidentifikovali, ale celá řada badatelů říká, že jako v zásadě, řekněme, implicitně už to udělali a to je to vlastně spojování té mesianistické postavy s ruským prezidentem Putinem. Ale ještě v podstatě máme furt šanci, že jsme to my. Jako vy dva? No já nevím, třeba i vy. Jako, jenom říkám, že jako... To může být dokoliv ten mesiáš. Jo, jako... jako může, mimo jiné, že ono to je typický pro celou řadu těch hnutí, že oni to
jako respektive takhle, relativně malá část hnutí udělá tak, že jako naprosto natvrde ukáže prstem a řekne, to je on. Jo, jako většinou je to tak, že ona ho vlastně implicitně popíše. Jo, to je asi jako kdybyste dělal, já nevím, výběrové řízení na počítač a přesně byste vymezil Mac. Jo, tak je to něco podobného. Neřeknete, že to je Apple, ale všechno to, co jako popisujete, je zcela evidentní, že se to týká toho. Jo? Takže tady z toho hlediska je to asi potřeba brát, říkám, opravdu velmi málo hnutí a to takhle ukáže. Když se podíváte konec konců i na křesťanství a na evangelijní texty, tak i sám Ježíš na ty otázky jako ve smyslu, asi ty seš teda ten mesiáš, tak zpravidla vlastně odpovídá. Slyšíme se? Ne, tady je pohyboval ústy, jako kdybych to říkal z toho z muzikálu Jesus Christ Superstar. No, tak on říká, jako ty sám to říkáš, jo, jako, ale nikde jako nezazní, jo, jako já to jako neříkám, ty sám to říkáš. Jo, takže tohle to je jako velmi podobný asi u těch hnutí, jako to takhle nemůžeme úplně očekávat, no. Tam právě je zajímavý, že oni na jednu stranu se bytostně odmítají to náboženství primárně z toho pohledu té instituce, a na druhou stranu právě splňují řadu těch prvků, přesně ohledně toho, že v podstatě se jako do jistý míry tak chovají, mají tam tu víru v ten v podstatě milenialismus, tu nastolení tisíciletý říše po pádu světa, přičemž ten pád má, může ho spasit ten vůdce Nomo, což je někdo, kdo má jako diplomatický talent, jako úžasný, skvělý, skvěle vyjednává a svým největší moci dosáhne potom, co se stane prezidentem. A tak jako tak furt se tak jako ukazuje určitým směrem, protože se jako naznačuje a zároveň to hrozně odmítají. A tam ještě ten zajímavý právě aspekt, kdy oni vlastně se přelívají z toho nového náboženského hnutí, řekněme, jako víc do politiky, řekněme, i přesto, že odmítají oboje, oni odmítají nařčení z jakýkoliv politické angažovanosti a zároveň z jako náboženské angažovanosti. A teď v tuhle tu chvíli vlastně jejich nepřítelem, nebo takhle, oni udělali tu zajímavou věc, že vlastně odštěpili něco, čemu si jako sami říkali, sami se nazývali jako tvořivou společností. A následně to odštěpili a vytvořili jako samostatný subjekt, který se má tvářit, že vlastně s tou Alatrou má společný jenom nějaký začátek. A to vlastně se má tvářit jako absolutně nenáboženský prvek v podstatě, který ale tvrdě čerpá z té Alatry a vytvořil se tam vlastně úplně nového nepřítele. Nebo jako v podstatě, já nechci říkat satana, ale do jisté míry, oni tomu tak jako v některých rozhovorech říkají, kdy vlastně jako nepřítelem v tuto chvíli je ten je jako klima, respektive klimat, abych to řekl správně, poruštěně, jak to používají oni. A vlastně v tuto chvíli oni byli zajímavým způsobem teda schopní otočit boj proti klimatu, který jako řeší celý svět, v něco, že celý svět to řeší špatně, protože ve skutečnosti žádná klimatická změna nefunguje tak, jak lidi říkají. Mohou za to astronomické cykly a vlastně pohyby jádra. A v tu chvíli vlastně v tom důsledku, co my tady řešíme, nějaká fosilní paliva a podobné věci, to je nesmysl. Člověk nemá na klima žádný vliv. A že do té míry, že v podstatě ten, kdo jako říká tady ty věci, tak je kolaborant toho ultimátního nepřítele, který ho je potřeba zničit. A já ten zakladatel toho hnutí. Nevím, jestli on je sám Ukrajinec, on to vzniklo na Ukrajině, ale tam vlastně sám v těch jako určitých videích popisuje, že takovýhle lidi v podstatě nejsou lidi a vlastně dehumanizuje takovým jako učebnicovým způsobem kohokoliv, kdo se postaví proti ním, což bych jako popsal, to jako, že to je až kultový. A mě by zajímalo, jestli jste i vy jako religionista, jestli už když vás ještě zajímá tvořivá společnost, nebo už je moc málo náboženská na to, aby byla předmětem vašeho zájmu. Ne, to, že nějaká společnost o sobě prohlásí, že není náboženská, neznamená, že se jí přestane věnovat. Jo? A tohle mimo jiné není první ani poslední a vlastně ani ojedinělý případ toho, kdy nějaká skupina, která, řekněme, sice říká, že není náboženská, ale jako většina okolí ji jako náboženskou identifikuje, tak řekněme, udělá odnož, jako která začne vlastně ty aktivity provozovat v úzovkách sekulárně nebo nenábožensky. Takovýhle případů je prostě celá řada a v zásadě je to, jak to říct, no je to vlastně svým způsobem taková docela promyšlená komunikační strategie. Jo? Ta Alatra velmi dobře ví, že se pohybuje v prostředí, ve kterém, které je sice, řekněme, religiozní, spirituální, ale které z mnoha důvodů je vlastně nedůvěřivé k náboženství jako institucionální záležitosti. Oni to mimo jiné to jako takhle říkají, že oni nejsou náboženství, protože nejsou církev. Jo, to je vlastně pro ně ten hlavní argument, proč nejsou náboženství. Jo, protože přeci to je jenom nějaká skupina lidí, která čte nějaký texty a sdílí nějaký podobný pohled na svět a to není náboženství.
No. A oni vědí, že tady v tom je to opravdu jako v těch společnostech, ve kterých se pohybují, to může být jako značně problematický, buď protože na Ukrajině to náboženství je hodně spojovaný s tradičními církvemi, od kterých oni se chtějí odlišit. Jo, takže jako tam, když řeknete to náboženství, no tak si všichni představí, že to je jako křesťanství a nebo možná islám nebo něco podobného, a to oni nechtějí. A nebo v České republice to má ještě jiný důvod, protože skutečně to náboženství je jako negativní nálepka. Jo, tak je to strategie komunikovat, no a když pak uděláte, a to oni udělali, že jo, řekli, no ale my jsme ta tvořivá společnost, a to dokonce ani s tou Alatrou, kterou i ti odborníci jako občas označují jako náboženskou, tak ono to s tím nemá nic společného, jo, jakkoliv je to personálně propojené, jakkoliv je to prostě propojené ideově, je to jenom způsob, když to řeknu jako ošklivě, ale prosím nebrat to doslova, je to vlastně způsob nějakého PR-ového mimikry. Jo, jako jak to, jak vlastně lépe efektivně oslovit ty lidi. A říkám, není to nic neobvyklého a rozhodně to není jako poslední hnutí, které jako bude něco takového používat. OK. Dobře, já přemýšlím, jestli to se ještě rozebírá dál, ale dobře. Tady je totiž zajímavý komentář, komentář superchat, takže děkujeme Richardovi Pavlíkovi, který ho výjimečně někomu přečtem. Tady se týká trochu lidí, kteří se stali i součástí komunikační kampaně, teda tvořivé společnosti Lomeno Alatry, protože si mi dělali rozhovory. Richard Pavlík píše, jak z religionistického hlediska vnímáte skupiny příznivců kolem profesora Petra Staňka nebo Štefana Harabina a jejich legitimizaci konspiracismu a ukotovování proruských antisystémových narrativů? No, tohle je jako... tohle je trošku jako otázka možná na spíš politologa. A nebo možná sociologa, který se věnuje nějakým hnutím tohoto typu. Já se přiznám, moc se neorientuju třeba ve slovenské scéně. Harabin je to jako opravdu velmi zvláštní postava. Ale kdybych to prostě měl teďka odhlédnout od těch konkrétních jmen a pokusit se nějak interpretovat ten obecný rámec, který jako známe z té střední Evropy, tak... Ono je to vlastně trošku souvisí s tím, co jste tak naznačil na začátku, jako koho oslovuje třeba tvořivá společnost do těch svých videí. Jo. Tak první věc, která je, že ti lidé vlastně reprezentují nějakou nespokojenost se systémem. A zároveň vlastně ta nespokojenost se systémem je spojena s tím, že ten systém je považován za nepřirozený. Jo, ten problém není ve vás, ale ten problém je v systému. Ten systém je vlastně deviantní. On se odchýlil od něčeho, co je přirozené, co je správné a podobně. Jo, tady z toho hlediska si pak všimněte, že i ta Alatra, když oslovuje ty lidi, který bere do těch videí, tak to jsou v zásadě všechno lidé, kteří reprezentují antisystémovost. A je úplně jedno, co to je za člověka, jo? Jako jestli to je úspěšný podnikatel typu Karla Janečka, anebo jestli to je prostě, nebo jestli to je jako opravdu velmi podivná postavička typu Lubomíra Volného. Ale to, co je tam důležité, je, že oni vlastně reprezentují ten antisystém. Jo? To Rusko, na Slovensku ještě jedna specifická věc, a to možná jako vysvětluje, tam Slováci jsou pravděpodobně vedle Srbů jedním z nejvíc rusofilních národů vůbec slovanských. Jakkoliv my máme tendenci, že stále tady je tady taková nějaká ta všeobecná slovanská vzájemnost, tak já si myslím, že většina národů slovanských během 20. století z toho trošku jako vystřízlivěla. A zdaleka nejde jenom o Poláky, ale i o další etnika. Ale ta slovenská jakoby vlastně reminiscence a ten pozitivní vztah vůči Rusku je poměrně velký. Ale ještě tam je jedna věc, a to je to, že to Rusko tady vlastně představuje jakousi kulturní alternativu vůči liberálnímu západu. Jo, který je vlastně považován za ten jako naprosto rozpadající se jako dekadentní systém. Jo? A tady v ten moment skutečně to putinovský Rusko, který my ho můžeme vnímat jako nástupce Sovětského svazu, ale je tam jedna podstatná věc a ten Putin se tím nikdy netajil. Že jo? On obnovuje vlastně tu velikost toho Ruska jako třetího Říma. Jo? To znamená vlastně něčeho jako duchovního. A ten západ je obviňován z materialismu. Takže tady v ten moment, ono to vlastně dává docela dobrou logiku, proč se na to jako obracíte, protože
je to ta alternativa politická, je to alternativa nějakým způsobem duchovní. No a ty konspirační teorie, no to já jsem říkal už před nějakou dobou, oni skvěle vám vlastně jako vytvoří ten rámec interpretační toho, proč ty věci jsou a jak ty věci jsou. Jo, protože oni vám umožňují vlastně jako docela dobře vysvětlit záležitosti, které jako jsou těžko pochopitelně, těžko srozumitelné. No to je jako velmi podobné, jako když Putin ve svém nedávném projevu prostě řekne, že vlastně válku začal Západ, že oni se jenom bránějí. Jo, a stokrát můžete říct, tak ale ty tanky jste tam poslali vy. Ne, my za to nemůžeme. Jo, tohle je jako tohle je věc, která není až tak úplně jednoduchá, jakkoliv ty základní mechanismy jsou docela snadno popsatelné. Tady bych ještě právě, vy jste říkal, že nejste politolog, a to je přesně jako na to zajímavé, kde vlastně, že když skutečně řešíte ten dopad toho náboženství na tu společnost a to náboženství je propojené s tou politikou, jak jsme i řešili ohledně těch hodnot, podle čeho si ty lidi vybírají a tak dále a zároveň to ovlivňuje tam a sem. Jako kde vlastně je skutečně jako ta čára toho oboru a je vůbec jako možný vytyčit tu čáru a zároveň bez těch dalších znalostí z těch dalších oborů dá se vůbec to dělat pořádně v podstatě, bez jako kompletní politologie, psychologie, historie, Asi to bude trošku komplexnější odpověď. Čára není ostrá. V žádné vědě žádná ostrá čára neexistuje. Ty hranice mezi disciplínami jsou fazy, jsou prostě rozmazané. To je jedna věc. Druhá věc, jasně, já když se budu zabývat moderní religiozitou, tak budu jako šahat do politologie, budu šahat do sociologie, budu šahat do psychologie, ale to jako rozhodně neznamená, že budu jako expert ve všech těch oblastech. Jo, jako já jako musím být schopen jako umět vlastně číst a rozumět těm věcem, co dělají ti politologové a musím vědět, jak ty věci propojovat. Jo. Nesmím být uzavřený do sebe. To by byl poměrně velký, jako velký problém. Ale tady se ukazuje jedna věc a to je věc, kterou dneska ty vědy řeší poměrně jako výrazně a to je to, že věda budoucnosti musí být prostě integrovaná věda. Jo, ta multidisciplinarita tam je obrovská. Vy jste tady zatím zmínil jenom vlastně obory, které jsou si příbuzné, ale dneska v religionistice jsou trendy, které jdou směrem k přírodním vědám. Jo, jako jednou z nejdynamičtějších oblastí religionistiky je kognitivní religionistika. To je v zásadě věc, která je jako založená na velmi, řekněme, vlastně velmi v fulzovkách přírodovědné bázy, jo? Jako vychází z nějakých evolučních teorií a pracuje vlastně s nějakou jako experimentální psychologií a podobnými věcmi. Jo, takže i tohle to je prostě nějaká věc, která jde tímhle směrem. Takže hranice je rozmazaná, já se musím umět nějak orientovat v těch oblastech tak, abych to uměl číst, ale nemusím být expertem. Nebo takovým tím 100% expertem. Kdybyste právě mohl doporučit, že lidi právě, že běžný laik bude o to méně expertem ještě na všechny ty obory a bude se chtít vyznat, tak ze své pozice doporučil byste lidem nějaké lidi, tím myslím osobnosti, zdroje konkrétní třeba, nebo způsoby, jak jako si najít nějaký relevantní informace ohledně nových náboženských hnutí? Co nejrychleji a nejefektivněji, aniž by museli číst studie? To se asi nebude chtít. No, tak to se nechce číst nikomu, že? Ty studie jsou nudný častokrát. U tady toho fenoménu je trošku problém skutečně jako rozlišit, kdo je, řekněme, tím nezávislým odborníkem, kdo se snaží o nějaký, nebo dělá nějaký jako objektivní vědecký akademický popis a někdo, kdo je polemizátor. Nebo polemik. A nutno říct, že jako naprostá většina knižní produkce, která třeba vycházela u nás, tak má spíš charakter těch polemických textů. Ale kdybychom zůstali v tom českém prostředí, tak asi největším znalcem ve smyslu jako informací o těch skupinách, které se u nás odehrávají, a je to skutečně jako encyklopedie, je Zdeněk Vojtíšek. To téma nových náboženských hnutí jako velmi dobře zpracovával, jakkoliv se mu věnoval zejména v 90. letech Dušan Lužní. Jo, takže v zásadě třeba tyhle ti dva autoři a jejich publikace mohou být pro českého čtenáře docela takovým dobrým vodítkem. A z těch zahraničních autory, takových těch jako velkých,
je to třeba britská socioložka Eileen Barkerová, jo, nebo sociolog Paul Hillas. Jo, těch lidí je celá řada, ale v tom českém prostředí si myslím, že jako Vojtíšek jako opravdu zdroj těch informací o těch jednotlivých hnutích a Lužný jako někdo, kdo vlastně to téma, řekněme, odteologizoval a dal mu ten podle mě sympatický nádech sociologického přístupu. A co vaše práce? Máte něco popularizačního? Já jako popularizačního, jako mám nějaké texty, asi bych neřekl, že popularizační. A jedna stále z mých nejcitovanějších prací je něco, co se jmenuje Sociologie nových náboženských hnutí, ale to rozhodně není popularizační práce. Nicméně mám nějaké texty, ale pokud by jako to zajímalo čtená nebo diváky, tak mám nějaké texty v časopisu, který se přímo věnuje té soudobé scéně a má charakter populárně naučného časopisu, ale asi ho velká část bude znát, a to je Dingir. Tam některé věci mám, ale já teda se přiznám, že já nejsem asi úplně, jako minimálně v této oblasti se asi nějak nevěnuju popularizaci. Jo? To znamená, ty mé texty jsou spíš na té úrovni akademické a skoro bych řekl, že nemusí být vždycky úplně čitelné. OK, pár, dobře. Tady věc, na kterou jsem zatím za to už před hodinou a připomněl mi to komentář. Ateismus. Jak byste ho vy definoval oproti třeba existujícím definicím jako populárním zase? A je Česká, asi standardní otázka, je Česko ateistická země a proč ne? A ještě bych tam přihodil agnostiky do toho, jako jestli se můžete vyjádřit tady k téhletý odnoži, jako jestli to je teda něco jiného nebo jak. A teď jste tady jako dali spoustu otázek, na které bych asi mohl mluvit hodně, hodně dlouho, ale zkusím být co možná nejstručnější. A asi první věc, kterou je, když si vezmu jako definici ateismu, tak sensu stricto je ateismus, respektive ateista někdo, kdo explicitně zastává, tedy vědomě zastává postoj, podle kterého neexistuje žádná nadpřirozená realita, síla, moc a nic takového tedy nemůže ovlivňovat naše životy, naše rozhodnutí. A to je podle mě taková jako asi nejjednodušší definice ateismu. A problém ale spočívá v jedné věci, a to je to, že my pod ten pojem ateismus častokrát skrýváme věci, které ale s ateismem nemají nic společného. Vy jste tady zmínil jeden, a to je agnosticismus. Agnostik sensu stricto není ateista, protože agnostik pouze říká, zase když to řeknu zjednodušeně, já nevím, jestli něco takového je nebo není. Takže já se k tomu nemůžu vyjadřovat. Dobře, mohl bych se jenom zeptat, protože já obecně rozhodně nepoužívám tu definici, kterou vy jste popsal na začátku, takže jenom řeknu, takže já jako člověk, který nemůžu říct, že nemůžou existovat žádný, jako to nemyslím si, ale rozhodně to nemůžu říct, tak jsem teda ateista nebo jsem agnostik, jako v tom, podle této logiky. Jsem jako říkal, že jsem agnostický ateista, protože nevím a zároveň nevěřím, ale neříkám, že nejsou. No, to je ještě jako další věc, že ten ateismus je vlastně jako vědomý postoj. To znamená, ten postoj ovlivňuje vaše rozhodování. Vy jako aktivně vlastně odmítáte tu existenci. Ale já se za chvíličku dostanu totiž k tomu, že my často pod tu kategorii ateismus dáváme věci, které jednak vlastně jsou spíš nějakými jevy náboženskými, a to je vlastně poměrně významná část české populace, která vám na otázku, zda jsou nevěřící nebo zda jsou ateisté, odpoví ano. A když pak půjdete dál, tak zjistíte, že je na tom něco divného, protože oni vám řeknou, ano, já jsem ateista, a když se budete ptát dál, tak oni vám řeknou, že normálně čtou horoskopy, řídějí se podle nich, že mají doma krystaly, pravděpodobně klidně můžou mít pokoj udělaný podle feng shui a řeknou vám, že jako něco jako síla existuje. A když půjdete jakoby dál do hloubky, tak zjistíte, že pro ně ten ateismus znamená to, že nejsou organizovaní. Nechodí do kostela, nepatří do žádné církve, nemodlí se, nemají tu tradiční představu toho osobního boha. Jo? Bůh není, ale existuje nějaká energie. Jo?
Tomáš Halík vlastně v tom českém kontextu, byť to není úplně jako jeho pojem, ale on ho tady spopularizoval, říká, no vlastně Češi nejsou ateisty, Češi jsou něcisti, jo, jako věříme v něco. Takže to je jako jeden problém, že častokrát do té kategorie vlastně ateismu řadíme, nebo jsou řazeni lidé, i sami se řadí, kteří ale ve skutečnosti mají nějakou religiozitu, byť ta religiozita není navázaná na instituce, je velmi privatizovaná, je častokrát velmi synkretistická a podobně. A pak je tady druhá kategorie, která se vlastně jako řeší relativně krátkou dobu, a to jsou lidé, které já označuji jako apateisté, nebo se taky o nich mluví jako o indiferentních. Když to řeknu hezky česky, to jsou lidé, kterým je vlastně náboženství úplně ukradený. To není o to, že oni by ho odmítali, ale oni ho nepotřebují. Je nezajímá, pro ně je nepodstatné. Pro ně ta otázka je vlastně jako irrelevantní. Náboženství nebo spiritualita? Cokoliv. Je to prostě pro ně je to pro ně nedůležité. Není to o tom, že oni by nebyli organizováni nějaké církvi, nejsou, ale oni vlastně jako ani neřeší další věci typu těch horoskopů nebo těch věcí. Prostě ty otázky, které mají nějaký náboženský rozměr, tak jsou prostě irrelevantní. Nepotřebujou je. To se samozřejmě může v jejich případě velmi často změnit v momentě, kdy se dostanou do nějaký krize. Jo? Jinými slovy řečeno, to nejsou lidé, kteří by explicitně odmítali náboženství. Oni ho jenom nepotřebují. A může se stát, že nastane nějaká situace, kdy ho budou potřebovat. Jo? A pak se velmi snadno mohou stát lidmi, kteří budou věřící. Častokrát třeba jenom na chvíli, jo? Dokud ta potřeba zase bude. Ale moje skoro otázka by tady byla, jako existují potom skoro ty ateisti, jako takový způsob, že většina lidí, co já znám, jako, že i jako militantní ateisti, tak jsou na tom jako tím stylem, že no jako OK, kdyby se objevil nějaký něco jako důkaz, toho prostě objevilo, já neříkám, že neříkají explicitně, že to nemůže být, že jenom jako rozhodně nejsou přesvědčeni ničím, co zatím viděli. No, takže jasně, to je stále vlastně jako v tomhle případě to je, řekněme, podkategorie toho skutečného explicitního ateisty. Jako nevěřím, že někdo něco takového je, protože mi to nikdo nedokázal. Jo? Není proto empirický důkaz. Jo? Ale z těch statistik, které máme, tak tady těch ateistů je v té společnosti jednak relativně malá část a jednak jich ani v té naší společnosti není víc než v jiných, řekněme, západních společnostech. Ono se to pohybuje někde kolem 10-15%. Jo? Já jako s jistou nadsázkou říkám, že být takovýmhle ateistou je vlastně velký intelektuální výkon. Protože vy vlastně jako to náboženství nemůžete přijmout ani v době, kdy vám teče do bot. Jo? Ani když jste v nějaký jako těžký situaci a asi byste potřeboval nějakou takhle oporu, tak takovýhle striktní ateista to nikdy nepřipustí, protože řekne, to je nesmysl, to mi jako nepomůže. Že? Jo, takže potřebuju ten důkaz a ne nějakou blbou situaci životní. No jasně, jo, jako tady z toho hlediska, jasně, takový ty úplně nejvíc hardcore řeknou, jako žádný důkaz, takovýhle důkaz není, nemůže být. Jo, ty takový jako jemnější řeknou, no, jako dokud mi ten důkaz někdo nedá, tak já tomu nevěřím. Jo, stejně tak jako v jiných případech, prostě kdyby vám někde ve vědě řekli něco, tak to možná jako to zní zajímavé, ale dokud mi to nedokážete, tak je to prostě jako nějaká hypotéza, která ještě možná může být podivná. Jo, já jsem tady vyložil v této pozici, to je takový, že já jsem přesvědčený o té mojí definici a teďka se odborníkem na tyhle ty věci nechci nechat, takže já jenom si uvědomuji, jak ignorantní tady v tomhle tom jsem a nechci přijmout tu vaší definici, že se mi nelíbí. Ne, protože pro mě je to čistě o tom, že si jako skutečně nemyslím, že existuje jako ten ateista, který by nemohl být přesvědčen ve skutečnosti, takže jako, že tam není, že tam nejsou ty vehementi, který prostě kdyby najednou Bůh se stoupil a dělali se zázraky všude kolem, jak by řekl, ne, nic takového neexistuje, absolutně odmítám. No, já jsem přesvědčen o tom, že pár takových lidí by bylo. Je teda pravda, jako, že taky sám bych dřív jako zvažoval to, že jsem pravděpodobně magor a že jsem zešílel, než že bych si myslel, jako, že věci se skutečně dějou, takže halucinace a tak. No, spíš jako než logičtější vysvětlení, když se najednou dějou zázraky a všichni najednou mají vylečenou rakovinu, ale ne, dobrý. Už by záleželo na kolektivní zkušenosti. Radši nemám pravdu, ale tak to bude. OK, dobře. A co se týče teda, takže česká společnost tady v tom případě sice se prezentuje jako ateistická, ale rozhodně ateistická není. Já ta čísla jako jsou stále stejná. Myslím, že se teďka trošku možná bude i měnit v souvislosti s covidem a s těmi dalšími věcmi.
víc to bude tendovat teda k tomu něcismu trošku, když to řeknu jako zjednodušeně, ale z těch výzkumů, které my máme, tak jako významná část, a jako bych řekl, že se to opravdu, je to většina té české populace, to jsou lidé, kteří nějakou jako tendenci vlastně k té religiozitě mají. Jo? V tom slova smyslu, že jako připouští třeba to, že ty horoskopy fakt jako fungují, jo? Že ta astrologie je funkční. Jo? Nebo jsou jako přesvědčení o existenci, nevím, různých geopatogenních zlomů, zón, léčivé síle kamenů a podobně. Je to taková ta ezoscéna, která je tady jako relativně rozšířená. Jo, to je opravdu velká část populace. A ta další poměrně významná část populace, to jsou ty apateisté. Ale tam říkám, tam se jako velmi rychle to může zlomit v momentě, kdy oni budou třeba čelit nějaké vlastní krizové situaci osobní, jo, nebo ta společnost se dostane do nějaké krize, tak tam pak velmi snadno se to přehoupne někam jinam. Těch striktních ateistů je tady stejně, nebo velmi podobně jako ve Švédsku, ve Francii, v Nizozemsku. Jo. To, čím se lišíme, a to je jednoznačné, je obrovská nedůvěra v jakoukoliv podobu institucionalizovaného náboženství. To je tady rozhodně jedna z největších jako v Evropě, možná na světě. Tady tohle je právě docela zajímavý z toho hlediska. Když jsem žil v Británii a jako mluvil jsem hlavně různě s Američanama, těma americkýma ateistama, tak bylo přesně zajímavý, jak oni vnímali ten ateismus jako v podstatě to správně, jak vy to popisujete, a měli tu představu, že ta společnost by byla o tolik lepší, kdyby byla ateistická. A jako nebylo tam to křesťanství a ty věci, co takhle držej. Přičemž já jsem jako přesně vždycky říkal, jako no, v České republice jsme teda jako ateistický, ale jako lepší to rozhodně není. Takže to, co v podstatě říkáte, je, no, my nejsme ateistický a proto to teda není takový rozdíl. Protože ten, vlastně já jsem se vždycky bavil s těmi skeptiky, to znamená, že lidi, kteří uvažují skepticky, rozebírají to pořádně, a to, co oni nechtějí tu fejkovou ateistickou společnost, oni chtějí jenom kriticky myslící společnost. To bylo jo, jenomže u těch amerických ateistů, tam je ještě to musíte vnímat ve velmi specifickém kontextu, protože to je součást vlastně toho, co já jsem taky na začátku zmínil jako kulturní válka. To je vlastně jejich snaha vymezit se vůči tomu nástupu, zejména vlastně toho jako velmi aktivistického evangelikálního křesťanství, který jako proniká nejenom do veřejného prostoru a politiky, ale začíná třeba ovlivňovat akademickou sféru. Jo, a ten ateismus z jejich hlediska je vlastně jako do jistý míry taková snaha, když to řeknu jako zjednodušeně, bránit něco, co by se dalo označit jako liberální hodnoty. Jo, to má ještě úplně jiný nádech než u nás. Jo, takže třeba Richard Dawkins a tyhle tím, že jo, Hutchinson a podobně, Daniel Dennett, tak ti vlastně jako do jisté míry jako tvrdí o tom, že oni vlastně jako vlastně bojují za ten liberální svět, že to náboženství je vlastně jako zlo, jo, jako z jejich pohledu, jo, protože stojí za válkama, stojí za konfliktama, zároveň vlastně jako zkresluje, falšuje svět a podobně. A to je jako úplně jiný kontext tam než tady, takže zatímco ten nový ateismus ve Spojených státech, možná ještě ve Velké Británii, může mít nějaké jako poměrně velký společenský dopad, tak ale třeba v kontinentální Evropě je ten dopad relativně malej, jo? Jakkoliv třeba Boží blud Dawkinsův tady byl přeložený, zdaleka jako nebyl takový bestseller jak ve Spojených státech. A tady to dává ten smysl, že to v podstatě ty ateisti v tu chvíli bojují spíš jako k tomu symptomu, že oni prostě vnímají náboženství jako nekritický myšlení, teda to je celý. No, a to je v tu chvíli to samé, co my máme jako ateismus, je stále nekritický myšlení, jenom prostě bez instituce. No, jako jo, do jistý míry, ale je to opravdu v tom, že ta role toho náboženství, nebo ta viditelnost, vliv náboženství v americké společnosti je úplně jiná než v evropské. Jo, takže tam to vymezování se má ještě jako jiný význam. Zajímavé, když jste tady mluvil o tom, že samozřejmě jako religionista člověk teda studuje všechny možné podoby těch hnutí, které můžou souviset i s, je to víra v astrologii, víra v různé jako další východní metody, různý fúze toho všeho a tak dále. Ale ono se to zároveň přilévá i do jako do stejného konceptu, který ale používá moderní technologie. To znamená, že v podstatě existují věci, jako je třeba no, homeopatie není úplně super moderní technologie, ale tvářme se, že jako ano, nebo třeba biorezonance a tak dále, v podstatě dochází ke stejnému, aspoň z laického pohledu jako člověka, když se v tom hrabeme už roky, vlastně je to stejný koncept lidí anebo centrálních myšlenek, kolem který se organizují. Jenom už to není nutně víra v moc krystalu nebo v moc nebes,
ale vlastně víra v technologii nepochopením jejího vědeckého konceptu. A tím, že to vlastně propagují i lidi, kteří nechápou ten vědecký koncept. Je to, znamená to, že i tady ty pseudovědecké metody jsou pořád předmětem zkoumání religionistiky? Já možná byl opatrný v té pseudovědecnosti, já jako nemám rád úplně silný výraz, ale chápu, co říkáte. Ono je to trošku vlastně daný ještě jednou věcí, a to je to, že ta věda i vlastně pro většinu lidí, i včetně těch lidí, kteří jsou nějak nábožensky zakotvený, díky tomu jejímu úspěchu, efektivitě, tomu, jako, za co jí všechno vděčíme, má obrovskou kredibilitu. Jo? Takže je to vlastně jako nástroj, který velmi dobře umí legitimizovat něco. Jo? A já studentům velmi často tady v té souvislosti vlastně dávám takový jako příklad jistého myšlenkového experimentu, jo? Kdy si představte, že jako špatně spíte, a jako nechcete používat prášky a tak jako nevíte, co s tím, tak jdete za svým kamarádem, tam mu to jako líčíte a on říká, hele, já mám skvělýho chlápka, který mi tady s tím pomohl, já ti ho pošlu a on ti pomůže. A přijde k vám domů prostě týpek, který bude mít v hlavě peří a bude mít spoustu korálků a bude mít na sobě batikovaný oblečení, vytáhnej svetr a v ruce bude mít ano, takhle nějak, a v ruce bude mít virguly a bude vám prostě chodit po tom bytě, bude to virgulí kroutit, až přijde k té posteli, tam prohlásí, že pod postelí bydlí parta trpaslíků a máte to prostě odendat, protože ta parta trpaslíků vás budí, že jo. Tak takovýho člověka vyhodíte, protože nevěříte na to, že vám pod postelí bydlí parta trpaslíků. No ale furt budete spát blbě a nedá vám to a ještě se znova sejdete s tím kamarádem, řeknete mu, že jako tohle nebyl dobrý pokus a říká, jo, to chápu, on může být jako divokej, tak já ti pošlu někoho jiného. A přijde chlápek v bílým plášti, jo, v ruce bude mít přístroj, který vypadá jak ampermetr, má to prostě ručičku, červený pole, má to dva banánky a on bude chodit po tom bytě, takhle ty banánky bude strkat do těch věcí, až přijde k posteli, tam strčí ty banánky, ono se to nějak hne se to do červeného, že jo, tak to vy vidíte, panika, je to v červeném prostě problém. A on vám řekne, no musíte tu postel přesunout, protože ji máte na zlomu geopatogenních zón. A jako s mnohem větší pravděpodobností tu postel vezmete a přesunete ji. Jakkoliv on vám říká vlastně jiným jazykem to tež, co vám říkal ten divej muž, protože vám říká, že pod tou postelí bydlí parta trpaslíků, ale on ji nazývá geopatogenní zóna. Takhle je to vlastně podobné s tou vědou. Jo? On je to nějaký legitimizační nástroj. Jo, tady z toho hlediska vlastně to funguje velmi podobně s tím, že oni ještě budou dělat pravděpodobně nějakou, ne všichni, ale budou dělat takovou tu distinkci, že budou říkat, no, my moc nevěříme té klasické vědě. Jo, nebo té tradiční vědě. A my jsme alternativní věda. Jo, jako je tam ta alternativa, což zase ukazuje nedůvěru v ten systém. Jo. Tak konec konců i v covidu jako bylo velmi málo argumentů typu no neberte, nebo nenechte se očkovat, nebo nedělejte tohle, protože, já nevím, svatý Michal vám to řekl, nebo zakázal, nebo se mi zjevil Šiva a ten řekl, že to je blbost. Jo. Ty argumenty byly jakože vědecký přeci. No, což jenom ukazuje, jak se s tou vědou dá nakládat. Je to prostě nějaký jiný názor, jiný nástroj komunikace. Mm-hmm. Je to prostě, jak to říct, je to jazyk našeho kmene. Jasně. Okay. Dobře, jelikož tady už Ivan se tady ptal, už se blížíme pomaličku do finále, tak tady měl otázku na pana Václavíka, jestli znáte Denise Pragera a jestli znáte jeho názory na náboženství. Například řekl, že if society is too secular, it falls. Neznám. Asi bych mohl tady k tomu jako něco, teda k tomu výroku asi by se dalo nějak diskutovat, ale jeho konkrétní věci neznám. To se nedivím. Neměl byste raději. Tak. A v tom případě mnohem důležitější otázka, zdali je banán ateistova noční můra. Banán ateistova noční můra? Neznáte tady tohleto? To je jeden kněz. Budu nad tím přemýšlet. Americký kněz, který vysvětloval, že právě banán je jako perfektní důkaz stvoření, že byl perfektně stvořen pro člověka, že je to takový jako vtip, který mu předhazovaný už asi 30 let, protože to bylo strašně stupidní, co řekl. Sára se tady ptá, to je dobrá otázka na závěr, je věda víra? No, věda jako systém poznání vírou není, ale pro lidi se může vlastně
nějaký systém vědeckých vysvětlení velmi snadno tou vírou stát. Pro obyčejného člověka je jeden doktor v bílý plášti jako do jistý míry šaman. On moc nerozumí tomu, co ten člověk dělá, bude mu důvěřovat. Ale věda podle mě jako je primárně nějaký způsob bádání a tázání se, a to víra není. To je prostě způsob, jak poznáváme svět. Ale v momentě, kdy si tu víru nějak zpředmětníme, tak z ní to náboženství nebo víru dělat můžeme. A taky ji zpravidla děláme. Takže možná to bylo i tak s tím náboženstvím, že to začalo jako sada dobrých věcí, dobrých způsobů, jak přistupovat k něčemu. Myslím si, že je to trošku to náboženství komplikovaný, protože náboženství od začátku není rozhodně jenom založeno na výkladu světa. V náboženství je stejně důležité to, že vám říká, jak se máte chovat, jak máte jednat, dává vám nějaký systém hodnot, má nějaký specifický symbolický systém, a to věda nemá. Věda prostě nepřináší žádné hodnoty. Věda jako vám vysvětluje svět na základě nějakých pravidel, ale jakkoliv, jestli vám nějaký vědec začne říkat, co je správné a co je špatné, no tak to není věda, že no, ale jako zároveň... Vědec... No. Ne, to bych si říct, že tady padají různý komentáře na to, jakože co se dá dokázat tak dále, že přesně věda má v mnoha směrech tu víru, že se dá empiricky dokázat, respektive, že je schopná transparentně a ověřitelně prezentovat nějaký svoje závěry, že jo. Řekněme, že my konkrétně ne, my věříme v sílu strojů a v tuto chvíli spolu komunikujeme pomocí řady sofistikovaných vynálezů, který by jako nebyly možný bez vědy, který my nutně jako uživatelé té technologie nemusíme rozumět. My si skopirujeme link, rozešleme si to, zapneme kamery, které zase fungují na principu úplně využití jiných znalostí té vědy, že jo? Ale v podstatě jsme schopni doručit něco, co stojí na vědě, která je krásně popsatelná a reprodukovatelná. To znamená, že to bude taky jeden z těch rozdílů. Jako my nemusíme znát ten koncept, můžeme věřit, že lidé, kteří vytvářejí fotoaparáty a natahují kabely, že jo, na přenos internetu, že vědí, co dělají. Evidentně ano, že? Jo, ale tady zase jsme trošku jako na začátku, to je spíš důvěra než víra v tom náboženském slova smyslu. Mm-hmm. Jo? Vy se spolíháte na to, že to tak funguje. Ale tady jenom jako drobná věc, já s vámi souhlasím, ta jako věda umí spoustu věcí, ale taky spoustu věcí neumí a nemůže umět. Takže já jako vědec, teďka jsem v Liberci pod Ještědem, můžu zodpovědět na otázku, že Ještěd je rozhodně nižší než Sněžka. To je jako poměrně snadno zodpovědná otázka, ale já si stejně jako člověk musím položit otázku, co je hezčí, Sněžka nebo Ještěd. A to je pro můj život stejně důležitá otázka do jisté míry, ale jako vědec to rozhodně nemůžu rozhodnout a věda to nemůže rozhodnout. Jako technicky za to byste mohl udělat definici krásy na základě parametrů toho, co daná kultura považuje za krásné, následně byste mohl aplikovat ty parametry na ty hory a... Ne, ale budete kvantifikovat něco, dostanete se, stejně byste se dostal na to, že většina těch lidí považuje to a pak to splňuje. Ale nebude to splňovat to, jestli je krásnější nebo není. Ta otázka je pak zněla... Podle názoru většiny lidí je Ještěd krásnější, ale to je něco jiné. Ne, tak já to spíš se snažil Patrik udělat, že udělá kvantifikovatelnou definici. No, to znamená stejným způsobem, jako řekneme, jako můžeme určit objektivně, co je planeta a co není planeta, ale subjektivně jsme vytvořili pravidla pro to, co je a co není planeta. Stejným způsobem teda objektivně můžeme říct, co je krásnější za předpokladu, že si uděláme subjektivní definici toho, co je krása, a následně to odškrtáme na tom. No. Tam já si myslím, že je trošku jako právě problém v tom, že tu planetu můžete kvantifikovat na základě nějakých verifikovatelných nebo falzifikovatelných záležitostí. No a pak tu krásu udělám to samý, řeknu, musí být souměrná, musí to mít tohle, musí to mít tohle. Podobně jako to udělám u toho mesiáše, který má přijít. Kdy neřeknu, že to je přesně ono, jenom vyberu přesně ty prvky, které potřebuju pro to, aby to vyšlo tak, jak potřebuju. Já jsem se ještě chtěl poslední věc, tady jenom otázka, protože to bude populární otázka, tak jenom jako, jaký je váš názor na pohled náboženství z hlediska Jordana Petersona, pokud jste seznámen s touto osobou? Ale přiznám se, že já ty jeho texty neznám úplně do detailu, jo? Takže tady na tu otázku asi bych neodpověděl úplně kompetentně. Jako vím, kdo to je, znám pár jeho věcí, ale nemám nastudované ty věci jak do hloubky, abych se k tomu nějak mohl vyjadřovat. A i tak se dá odpovědět z vědeckého pohledu. My jsme chtěli jako právě takovou jako tu super odpověď, za kterou pak střihneme a budeme to všude prezentovat jako klip. Chápete? Takže jako je to strašný idiot, toho nesnáším. Mesiáš prakticky. Jako do jistý míry v některých těch věcech s ním nemusím souhlasit a nesouhlasím ve většině toho. Jako na druhou stranu mě vlastně baví to, že provokuje a je možný na ně jako reagovat, není nudný.
Ale to je, tohle to už je jako velmi subjektivní záležitost. Jinak jako v 95% si myslím, že vlastně ty lidi podvádí. No. Okay. Já se právě dneska jsem sledoval jednoho religionistu na TikToku, který právě komentoval Jordana Petersona ohledně, že nazval jeho formu křesťanstvím Christian fascism, což jsem si říkal jako, že zajímavé. Že jsem ani nevěděl, že existuje, pojem. A pak jsem si našel ten pojem, ano, skutečně to je forma křesťanství, ano. Dobře, tak já si myslím, že vám asi jako nezbývá, než teda poděkovat, že jste tady s námi byl, že jste odpověděl na spoustu našich úžasných otázek, teda hodně špatných otázek. Ale děkujeme. Děkujeme. Já jsem rád tady s vámi strávil dnešní večer. A já bych chtěl zároveň poděkovat všem, kteří tady byli s námi v chatu, psali komentáře, dávali nám tady nějaké ty dary a zároveň, samozřejmě tady byl Finrod Felagund, který řekl v Dodejtu, že jediným správným bohem je Eruil, jak se jmenuje, sakra? Eluvitar? Ne, počkej, shit. Eru Iluvitar, mám pocit, že to je tak. Eluvitar, ten nejvyšší. Tolkien, samozřejmě v tom. Ale děkujeme taky našim iluminátům, který skutečně jako všechno řídí ve skutečnosti z pozadí. A těmi jsou, Patriku, prosím. Těmi jsou 333 stříbrný stříkeček a Vaskumiček, fotografie Adam Flus, Pavel Šimrda, Artry Foster, Tyna Korus, Kordesk. Jessica Rysopis, Hexman, Sezema, Najce, Milito, Fakta, Vidě, Sýšími, Osobně, Vlkene, Chrasti, na 328-26-001, Varan, Pak, Gervan, Celoton, Jiří Procházka, Pan Pěnkava, Petr Pěnkava, ten tady není. Igor Trnač, Vrak, Křečková, Lukáš, Archer, Max, Velvede, Moj, 3, Tegel, Gamu, Enem, Kanál, Bluzard, Lohdu, Petr, Hala, Pitmer, Jakubarin, Ivna, Radvanský, Michal, Wolfpis, Babi, Afonvolín, Kargosnos, Eliša, Přemyslovna a podcastový tým. Děkujeme všem ostatním členům, děkujeme všem, kteří tady s námi byli, děkujeme opět našemu skvělému hostovi a děkujeme vám. Mějte se krásně a čau. Hezký víkend. Hezký víkend.